Je to nazvaný správně, tak jsem zvědavý. Jak se tomu bude dařit celkově. To ještě něco poupravím. Včerejší stream byl velice nabitý, i když se nám zase nedařilo v GTAčku a později se stream přerušil. Zduřatome. Tak je rozdělený na dvě části a oproti prvnímu GTA, co jsme hráli vlastně online, nebo tak, jak to bylo nazvané, pak jsem to přejmenoval, protože to mělo důvod, tak to moc view nemá. Tak jsem zvědavý na dnešek. Jinak 201 zpráv, tak překonáme možná v chatu i tohleto. Tím více zpráv, tím více jsme lidmi. Důležitá informace, stream se jmenuje, doufám, že vám to napovídá, proč se to také jmenuje. V popisku nebude, pokud by se to přerušilo, tak nebude napsáno, že je tam další pokračování. Udělám, dejme tomu náhled, bude tam akorát u toho druhého, bude druhá půlka. Jo, prostě 2/2 stream.cz. Tak, jinak kdo mě nezná, já jsem Mazer, streamuju na Twitchi, na YouTube, na Mixeru a na Mobcrashi. Dneska na Mixeru tam je +18, na YouTube si dávejte pozor na výrazy, ať vás to zbytečně nebanuje. Snad jsem vysvětlil všechno. Jinak jsem špatnej v tom. Trošku víc. Tak, já si tady ještě malinko poupravím scénu a jdeme. Možná dorazí i Martin, tak a Jirka. Martin vím, že se zmiňoval, že má GTA, no vidíte, už jsem z toho vyblblej. Battlefield 5. Budu hrát online, tak počítejte, že streamuju, tak s těma menšíma lagama, nebo já tady budu mít spíš lagy. Tak, tohle by mohlo být dobrý. Jinak v Dauntlessu. Dobrý večer, na dobrou noc, Macko z plíšu zpěva vám. Volajú ma, Macko uško, lebo smiešené uško mám. Huncút som a rád sa hrám. S humorom je predsa fuška, všetky deti rád ja mám. To je heslo Macka Uška. Jinak Dauntlessu, pokud vás zajímá Dauntless, tam je taky support creator, když já dosáhnu 1000, to je prokletý pro mě a vejš, tak můžu znova poslat e-mail a počkat, rád bych to stihnul, jinak moc krát díky za follow. Ale já lied, tak není co k tomu dodat. Máte Battlefield, můžete si přijít zahrát taky, klidně vás přizvu. To tady je online. Jo, on je pryč, ok. No a včera ke konci v té druhé polovině jsme hráli s Jirkou, samozřejmě, že už jsme ve 4, takže Pagimán, což je Jakub, tak hrál s náma a oni mě tam zase dojeli. No, já budu, pokud možno, tak budu střídat svoje klasy, doufám, že je všechno slyšet, kdyby nebylo slyšet. Prosím vás, napište mi zpětnou vazbu, hele, Masere, máš přepnutou scénu, není vidět a tak dál, buďte tak od ty dobroty, jo? Nevím, jak to bude se nejspíš lagovat stream trošku. Je to BFko a s tím jsou taky problémy. Tak snad zandám aspoň něco. Jo. Já nejsem medic, abych tě zvedal do prčic. Jinak v tomto streamu můžete očekávat. Tahle mapa je docela velká, se blbě to. Můžete očekávat i jiné hry. Ale nečekejte Fortnite, jo. Ten se teprve pořád rozmražuje, nestíhám. Zítra stream nebude, bude až v odpoledních hodinách. Což budu řešit banalitu těchto prdlejch lidí tady. Že jsem měl poškrábat dveře. Dve.
Au. A nehrál jsem to zase dlouho. Jo, on je tamhle. Bečko, teď si dávám, ty vole. Pojď, utíkej aspoň. Ono, když jeden napíše, bude Battlefield, proč nebyl Battlefield? Mám jenom jedny ruce, hele, tady je sičák. Já do příště musím zase přepsat kodek na tohle, když bude velký zájem. No a jinak vám přeju krásné ráno. Jo, vykrvácej, já půjdu asi medika. Jo. Medic. Tady je. Co tady máme? Sten. Milovaný Stene. Půjdeš ke mně a ještě si tam dáme větší scope, protože standardní je nám na prd. Jo. Já nemám? A tohle by mohlo být dobrý. Ivory. Na dvory. Tak. Jdu odsaď. Teď se juknu, jestli to tady nejde nějak, takže pošolichat. Ale asi nejde. Ježíš, já jsem v audiu, to je odsaz. Ne, nelez tam, masére, nelez tam. Ne. Vyněta tohleto. Vy jste věděli, jak se tohle dá zafixovat, aby to prostě nelagovalo, ono je to na... Ježišmarja, tady je doktorský, kde seš? Mi umíraj, vole. Vypadni! Ale dostal. Neříkám, že jsem nějaký ostrostřelec. Ještě to pak zkusím přehodit po tomhle třeba do okna, do něčeho jiného. Snad se to odlagne. Ale nemůžu vám to slíbit. Počkej, vole. Kde jsi? Jo, tak včera jsem dostal ban v GTAčku, ne ban, ale porušení autorských práv, abych se o tom nějak zmínil a nebylo tady takový ticho, když vy píšete strašně. za to, že tam nic skoro není slyšet. Nedrbej, hro. Hoď mu tu lékárnu. Ne, já to musím nějak udělat, jestli to půjde, oni mě teďka budou zvedat. Takže jo, tady se mi to zalagovává. Že malý moment. Jo, pohlídej mě, kámo. Pohlídej mě. Záznam hry. Kde je to v okno? I když tohle bude asi náročnější, co? No, uvidíme. Medic! Jo, a v tom smradu tady není vidět, kdo si tady usral. Jdi do prdele! Lepší to asi nebude. Díky, kámo. Počkej, já chci zachránit taky jednoho, vole. No tam na ně nedoběhnu. Jako neříkám, že si třeba nedám singláč.
On to aspoň na chvíli zlobit nebude. Ježišmarja, tady je mrtvola, já se k ním nemůžu dostat. Co, ležíš v kaktusu nebo co? Ježišmarja! Tohle fakt ne. Jo. Tady to zkusíme to. Tady zavřu tohle. Tak. Teď si taky jednu mrtvolu zvednout. Yes! Já hořím. Jsem tam sjel jak po banáně. Pečený banány jsou nejlepší. To nevíte? Konečně to skončilo. Dejte tam nějakou mapu, která je menší, tyhle. Servery jsou jako dost OP. Ještě bych mohl Epic vypnout, že jo? Tak. Jo. Aj. Teda se na tom C300 vteřin upozornění spam ještě raz. Jo, tohle je na Twitchi. Jinak tady máte upozornění, co můžete, co zhruba nesmíte. Prozatím, že? Tak já dám pokračovat. Marita. Nevím, co je Marita. Ale... I od včerejška. Dobrý ráno, Béďo, buď tak hodnej a piš mi zpětný vazby. Teda, no vidíš to, já už jsem GTA, prostě hoď, pošli sanitku do toho, do řeky. A SMGčko. Jo. A nebo tady můžu vzít tu karabinu. Ale tu brát nebudu. Hra se laguje, jo, takže... Jestli je všechno v pořádku jinak. To je ta mapa s těma čokoládama. To jsem ještě nehrál, kde jsou? Tak to jsem si měl vzít lumeny do prčic. Oni totiž přidávali mapy, tady to vypadá zatím dobře, zatím. Mám serverový lagy, takže jako jo. Hraju to poprvé. Erik! Do Medic tam běžel, to jste ho neviděli, no, díky. Počkej, já si podám nějakýho frajera. Frajere. Pojď tajbl. Tohle bych se normálně napích, ale dobrý. Wander 4. Stáhni kalhotky a střílej. Tady se bude umírat, tahle mapa, ta se mi líbí. Zvedám, v posilovně jsem smrt sám. Pokud byste fakt chtěli support creator, tak bohužel musím mít tu 1000 a já na to moc času nemám. Zmetek bude nahoře, oni se vždycky zašijou tady. Dobrý, tak tady nikdo není. Hoď tam granát. Proč jsou vždycky za mýma zádama? Bože. Hanta. No. Franta. Tak co tam děláš? Ty vole, já jsem to fakt dlouho nehrál. Na něco se vymluvit musím. To jsi měl dobrého, Béďo, k snídaní. Já tady piju kafe. Ne, tady si to musím předělat, jo, to je jasný. Jak Marita, jo, pamatujte si název, já si tady pak dám challenge. Tak. No, Stenem musím zase předělat.
Tak na tohle to bude stačit. A tady je... Jako for. Tady ti záda ani nevíš jak. No, to jako jo, to takhle je, no. Prostě. Já to dám do standardu. No, možná pažbu. Uj, jo, takhle. To takhle prostě je. Dej si něco za mě, no. Tady se nehraje fair play, tady prostě když někoho vidíš, tak ho kuchneš. Počkat, chcípnu. Já zdrhám, jo, domů. Kurňa, že já mám zatuhlou ruku, pojď. Adek! Je na schodech! Ach jo, to nemá cenu takhle tady. Ale tahle mapa je menší a vidíte, že se to tolik nelaguje teda. A mně se to nelaguje jako ve hře, tak nevím jak na streamu. Šulín! Šulín! Kurňa! Že já tam nevidím, že jo? Je tady v baráku určitě, au. Nemohl kidovat, že jo? Díky, come on. Come on, baby, já tam skočím, vole, tak tam vejdi prostě. Fuj, tady byl, tady není vidět. Proč ho nezvedneš, blbečka? Help me! Ale dostal. Jo, tady budu krvácet ještě příští měsíc, jako. Dobrý, nejsem zase dobrý medic už zase. Ach bože. Děti by se na mě zlobily, kdyby to na mě ušili. Medic! Come on, baby! Come on! Stryč si nudli do toho, do prdele, ty vole. Jo. Fajn, baby, já jdu vybrat tamhle toho, tak vejdi. Co tady děláš ve stěně? Ti uřízli stěnový nohy, nebo co? Jo, ale tak jako on ani nevystřelí, no to já jsem myslel, že jsem horší. Jo a v F-moru to bude tím způsobem, už vím proč tam je 100, že to dal je v Ramblu, protože tady máte 100, ale tady je aspoň na to čas, jo. Tak. Letadlo, já chci letadlo. Brum brum. Počkat, co tady mám. Brokovnice, jo, ok, zkusíme broku. Wide mode. Jo, v Dauntlessu budou velké změny, budete si tam moct upravit a loknout si svoje sestavení, jenže po mapě budete hledat, já vám to pak když tak někdy přečtu, až poběží Dauntless, hledat nějaký věci. Teďka přesně nevím, jak se tomu nadává. A abyste si mohli odemknout slot. Hele, tamhle byl. Kde seš, ty vole? Tady proběhnu celý všecko. A nikdo tu nebude, no. Počkej! Dostal jsi do hlavy, ne? Tak lehni. Jo, nějaký rozbitý nebo poničený věci a tím, že to složíte, tak dostanete slot plus nějaký vybavení a tak dál. Už to mělo být v peči 0093, nebo tak nějak to je. Tak, hop. Ale oni na tom pracují a chtějí to vyladit.
Co se tu seřeš? Nejsem medic, nezvedám. Vypadni. Kill action. Zabil se s fakci. OK. Teďka tady není PPčko, já dostreamuju a PPčko tady bude... Bude Battlefield? Tyba, já nechci, aby tam se měl... Možná kvůli tomu se mi to laguje do prčic. On Z. Ale to já teďka neudělám, vážení. Regulace soukromí. Jo, ono to teďka nejde vypnout. Aha. No, tak deplo. Deplo, aby se to vyplo. Já to zkusím pak ponastavit chvíli. Budete bez obrazu, no. To je jako Metro, to poslední. Byl fakt velký zájem, já vím, že to bylo chvílema hrozný, protože jsem měl blbej kodek. Ale nikdo mi nenapsal zpětnou vazbu zase, protože někteří z vás asi ještě neumíte psát, což já bych pochopil, anebo jste retardovaní přes mobil, takže retardér. Na silnici, silnější, více toho naučí retardér u vaší školy na zpomalení, že jo? Tak, asi. Ty vole, pojď sem. Kde seš, frajere? Oh. Ne, nemám granáty. Já tady budu honit jak králíky a dostanu teďka do kuchnu dozad, že jo? Pojď sem, ty vole! Můj bože, ano. No už tu není. To oběh. Ne, tak to je jiný. Ale lepší vykrvácet. OK, když budete mít menstruaci, nestyďte se za to, jo? Tady se krvácí, tady je menstruace každou chvíli. To je čištění těla, je to potřeba. Když mám broku, tak se tady všichni hemžej. To je nespravedlivý. Jo, Maser netahá, co? Maser tady má 0. A přitom myslím, jsem 2 zabil. O, ne, rajvku nechci. Bych si místo toho vzal karabinu. Zkusím to. Proč ne? Jinak, pokud splníte challenge v Battlefieldu, nemusím každému říkat, ale někteří z vás to nevědí. Že dostanete třeba skin, masku, barvičky a tak, jak je to všude možné, nemusíte si to kupovat. Pokud chcete si kupovat lootboxy, jak si je kupujte. Ach jo, pojď. Jo, tahle je dobrá. Nikdo ne? Ježíš, pojď. Tady nikdo není, chápeš to, jenom stažený kalhotky a nějaký dváv nebo co? Kde pak je Martin? Martine, pojď si zahrát. Jirko, pokud máš taky, tak... Oni mě zase koukají na mě, nebo... Mě koukají na mě, o, díky. Ty kráso, já hořím, já hořím! Jo. Jo, oni všichni pochcípají, OK. Teďka dostanu zase. Já nevím, kde jsou. Tak tady je konec mapy. Aby to... Možná, že bych to měl defovat trošku. Nějaký body, XP. Jo, tak co děláš, blbé? Nikoho nevidím.
Já zbožňuju některé zbraně. To je pravda. Umírání je zábava, to nevíte. Ale udíkej do prčic. Brzdí klid. Ale tak co? Já tu mapu neznám, to je nejhorší, no a tamhle má rotačák, nebo co to je, jako. Přišel Rambo do Battlefield 5? Ano. Po každý umřeš jinak. Hlavně, že je to sranda. Já se těším, až jestli to všechno stihnu, což se nepodaří, že jo, to by muselo být víc view a víc vás tady na chatu. Třeba aspoň 50, ty vole, to by bylo pro mě OP, jo. A ježiš, kde mě to zase spawnulo. A co tady střílíš? Já nic nevidím. Jo, hra se tady na ty mapě sklidnila. Táborák, ty vole, já tam snažím se doběhnout, abych přiložil. A ono se mi to nedaří, že jo. To je část té mapy, co máte v singlu. Jo, už běžím dovnitř. Jinak jsme dohráli. 15 bodů. Gratul, a já mám tu nejlepší. Zero. Tak. Ano, jsem nejlepší, proto tam nejsem ani. No. Marita. Takže, co tady mám? Tide of War. Já ne, včera ve Fort běžím a oni mě střelí dozad zrovna, když jsem byl poslední. No jo, ano. Víš, tam bych zakázal launchery, roboty bych tam vůbec nedával, udělal bych to, dejme tomu, z toho mod. A jo, prostě takhle. Takže Aras, to je asi taky novej. Já dám pak normální, tam se třeba chytnu trošku, tam mi bude víc času na přemýšlení a soustředění. Je to přece jenom rozehra. Možná, že bych mohl... Jo. Mám 5 věcí postavit. Hrát Grand Operation a dostat 1000 vevku. To je jednoduchý, tohle splním, tohle je... průstřel hlavy. Tady jich je asi 20 nebo kolik. Jo, tohle by mohlo jít. Ty vole, já mám zase broku. Munition! Hello! Munition! Tak, je dobrá mapa. Já nevím ani odkud budou přibíhat, ale asi z pole, ty vole. Takže hurá do baráku. A sere, do baráku, jasný. Cože? A jak se to píše? Do baráku, ty vole. Já nejsem vůl, chápeš to? První jsem umřel, to je čest. Díky. Já si ho jdu vyndat. Ty vole, alespoň tady nekuřte. Kde seš? On už tady není, bože. Tak do prčic nemůžeš mít na hlavě napsáno křížek? Ich habe, ich Fraude, das ist Torte, das ist Tortillas. Ja. Kurňa, než tu nejsou vidět a ona nechce utíkat. Tady někdo... Za stěnou, vyhni. Cosplay. Cosplay nemám. Ani cosplay. Ty vole. Že jsem někoho zahlíd. Ne, zase náš.
Náš, váš, dobrý. Ziel neutralisiert. Padni. Au. Jak ses tam dostal, cheater? Helft mir verdammt nochmal! Ty vole, já jsem v dobrým týmu, ale nic nevidím. Ty Cybertron, kde až najdu ten tón, on je... Ty to schytáš, ty vole, ty tam chcípneš, asi pro tebe dojdu. OK, ty vole, vždycky to s váma tak hodí, oni už ho sundali. A tam ho vplesknu, je tam granát. RPG, vole, tak jo, budeme běhat s pistolkou. Kde jsou ty schody, ty vole? A tě zvednu, že jo? Já když ho cítím, že tam smrdí, já stejně musím někoho zvednout. Na. Jo, ty běháš nahoru a dolů. Jo, to nestih. To nestih. Počkej. Se do tebe, on je tady v tom baráku. Harry, on tam je prostě. To je moc těžký do kope. Shotguny. Bych musel automatická. To je lehký. No. Dobře, no. My pak máme nějakýho našeho. Náš váš krásný, drž hubu. Počkej, jsem se tu bugnul. SpongeBob. Nedebil! Já chci taky. Netrefil, ale já jo. Že ho ten granát nezabil, to je divný. To asi nebyl granát, to byl malej dortík. Tenhle mě chudák pořád zvedá, ty vole. A já v tom čmoudu nevidím. Tam byla mina? Čekaj. Jo, v boji. Tak všichni umřou. Já to musím nějak vycikovat. Uběžím po ty cestě. Počkej, s váma nejdu. To nemá cenu. Ten granát s nima... No, to je teammate, no. Teammate granát. Který je ze slev. A oni ho koupili za 3,50, pičo. A můj granát, který zasáhne frajera, ty krávo, ty vole, tak ono nic jako. Oni ale nejsou na to vidět, že jo, takže já jsem... Kaše. This is help me. No, this is help. Ty vole, zase, vole. Jdu si pro tebe. Jo, pojď, zvedni mě. Teďka mě nikdo nezvedne, OK. Kde je kostel, vole? Tam ani nedoběhnu, tam běžel na té levé straně. To jsou čuby. Čubička, malička, jako z malýho rohlíčka. Tyjo, to tady mají dobře obšancovaný, no. Free kill zadarmo, počkej, ty vole. No tak jako... OK, to zkusíme odsaď. Se poštěsí. Jo, já jim vykouřím jednou. Co bych si na ně vzal? Vařečku a hrnec, jo.
Jak to je v té jedné hře? Počkej, tady se deployovat nebudou. A když na snipu to není dobrý. No, i když mohl bych to, že jo. No jo, oni to hrají každý den. Nebo aspoň to... No, aspoň to tak vypadá, no, správně. Takže tady je to před kostelem. Ty vole, to mě takhle pitomně pousneš, kde jsou? Granaty! To prčic, to není dobrý. Maj, to ne pistoli. Mají v prdeli. Ej, Tony. Tady se zvedat rozhodně nebudu. Já tady mám ještě jednu, ale nevím, která to střílí. Zdurs good. Použij iba model 8 bez skoupu. Fakt? 8. O, díky. Tak dík za radu. Počkat, já to teda upravím. Jinak vítej na mém streamu, pokud teda máš to, tak můžeš si přijít zahrát a pokud tady mě chceš podpořit, budu moc rád, podpoříš mě i koukáním. Počkej, ne, to je něco jako, mně to připadá jak divná brokolice. Model 8. Jo, to je semi-rifle, aha, jo, s mušketkou. Jsou všichni chcíp. Já upozorňuji, já jsem to hrál naposled. Naposled hodně dlouho to je, no. I Vysia. Tady nikdo není. Už mám dobrou pozici, tak tu nikdo není. Až se otočím, přeběhnu někam, tak tam všichni budou. To je ta opakovací, že ono není sice moc dobrá, ale když se člověk trefí, tak je to fajn. Ten zmetek je tady nahoře, vole. Kde seš? Haha, mám asist, vole. Šulínku. Až budeš malinký šulínek, tak se mě na něco ptej. Možná, že se ti postaví. Díky. A se mnou si hrej. Nebo se mnou si zahraj. To mě připomíná jednu tu pistolku, co jsem měl na pouti, když jsem chodil. Počkej, kde je kostel? Já jsem dezorientovaný. Mám rád malý mapy, protože není takový serverový lag. A ten šulin tam pořád bude, já tam nevběhnu, že jo? No, to nemá cenu. Do prdele, kurňa. Star Wars Battlefront 1. To nemám. To je prej taky dobrý. Yeah! Gotko, ty dej se mnou, tak to jo, to jsem rád, ty vole. Ting tong. Počkej, utíká ti zbraň, frajo, pojď sem, doplaš se ke mně. No. Teďka dostanu do hlavy, frajo. No a pokud by ses chtěl, ty si chcípnul. Kde jsou, vole? Oni jsou vždycky tam, kde já nejsem, to je divný. Jo, mušketka, ne. Jak se sem dostali? Oho. Zde lehnu. Se. Což? O, dum. To nebude naše, že ne? Lightbar je takže si proti ním v řiti. Light sabery, aha. Live sabery, jo. Nedrbej! Nemusím bejt, říct mám svoji a do mý se nikdo nedostane, tomu věř. Jenom já nemám štěstí prostě někoho najít. Tak co chcípeš, když už jsem tady?
Džung. Jo, to je fakt jak na půl brokat, jo. Oni jsou fakt někdy jinde. Fuck you, Dit! Všichni budou. Kde jsou? Že tam neumíš skočit, vole. Always. Jo, aspoň to docela rychle přebíjí, jako to je pravda. Šajze, nedrbej se. Prase, jo. Tady budou říkat, že to je prase. Po 10 letech jsem našel, co jsem hledal. Výbuch stěny. A krásný táborák. A kdo si se mnou opeče? Marshmallowny. Helft mir! Verdammt nochmal! Vyhrajem to na to, že se tady budu válet, ano. Kann mir jemand helfen? 790, to moc nedostanu. A já mám to krásné záhadné číslo, takže jako... Ty vole! Tam byl frajer! Na kterou šel do prčic. Řiťoles, kde seš? Nikde nikdo. Tak do prčic! Rauchgranate kommt, mit besten Grüßen! Jo, on byl tamhle. Je nás tady málo, kolik nás tady je? No. Díky kámo, jsi mě našel, ty jsi můj spasitel, tyhle. Já tě taky zvednu, jo? Teda jestli to půjde. To nejde, frájo! To tě nemohu zvednout, stál jsem ti na hlavě. Do prčic. A je to. Tak deathmatche. Ještě 5 minut. OK. Musím sledovat. Nemám tady svoji GPS-ku, tak to nejde. Jsou vždycky všichni v prdeli. Zda si šel. Kam to odešel? No, už vyhráli. 27, vidíte, já nemusel jsem nic udělat. To je hrozný. Tak já opouštím mulťák. Jo, ještě si počkáme na scoreboard. A od F4 ano, zavřít to, ty vole. Tak, co další, jo. Recoin, jo. OK, to jsme viděli. Dobrý. Quit. Deathmatch na těchto mapách je asi blbý. A to je krásný tank, tenhle by si postavil do svý postele. To se mi vejde. Odemkni panzra. Maskování. Tak, kdo je online? Nikdo? Chceš menu? OK. Čekáme, jestli to přijme. Jo. Tak back. Back. Breakpoint, bombastic. Conquesty, to si myslím mám. 30 minutovka. To tady se nedá psát do chatu, nebo co? Tak chci napsat, ty vole. Ahoj. Je tam Conquest, nebo je tam Conquest, kámo. Je tam prostě tam je. Je tam.
Denní úkoly. Postavit. Pacifiér. Tak. Já bych řekl, že jsme ready. Nevadí, když ve hře nebudete mluvit, stačí, když přijdete a zahrajete si. Kdyby to tady nás bylo aspoň 20, tak myslím, že tady se dá založit i vlastní server. Vlastní lobíčko. Což by bylo taky dobrý. Kam se deploudnem? Rozhodně sem. I vozidlo, tank. Už letěj. Conquesty jsou nejlepší podle mě. Prostě vlajky a nazdar. Hunter. Jdu zvednout. Neumírej. Leg dich zusammen! Ostatní zvedat nebudu. Taky potřeba jezdit tanku, ty vole. Jsou ty děvečky. Mašinstroj. Tak to je posera, ty vole. Škoda, že tuhle zbraň nemůžu mít i u medika. Já se pokusím aspoň sbírat nějaký waypointy. Nic nevidím bez toho skoupu, ty vole. Zásah! Jo, díky. Zapomněl, kde se tady lehá, ty vole. To někdo zapálil. Vem si granát, já tam nevidím. Tamhle vzadu až. X-ko, Z-ko, Z-kem si lehnu, jo. Ty kráso! Až ze zhora. No tak to ne, hoši. Kde jsou ty hoši, kde jsou ty hoši, kde jsou ty hoši? Tady mě nezvedejte, to nemá cenu. Ale zkuste to. Dostanete dortíček zadarmo. A jenom si o něj musíte napsat. OK. To řítí, vole. Tak, já to udělám úplně následovně. Bez skoupu se tady nechytnu. Tady na tohle musím dát skoup. A tenhle. Tak jdeme na to. Kde pak seš god? Deploy. Tady na most. Na mostě. Čibáro, ty vole, to je škoda. Tam nikoho nevidím. A tamhle se něco.
Tam je tank, ty vole. Kámoš tam leží. Pojď. Už tam neleží. Vedle, netrefil ses. Můžeme zavolat podporu? OK. OK, já tam nevidím. Tamhle jeden. To strašně kope jako. Já bych tohle měl normálně vypnout. Nebo já bych šel rád s váma prostě. Ale vy to nemáte. No tak vykrvácíš, no. Takže jo. Dobře on. Já se neumím u toho hejbat, to je nejhorší, co může být. Já nehraju na killy teďka, jo. Já hraju jenom na zabití. Protože přes tohle není vidět do prčic, tyhle, to by byla heda plezko. Hej, počkej, když si tady něco představuju, vole. Banány v čokoládě. Jo. Možná, že to chce menší scope na to. Tady je vozidlo. Ale já bych chtěl někde sem, tyjo. Ačko, Bčko. A já jdu na ten most. Kde je ten zmeťour? To je někde vepředu. Se dá slejzat to? Ani nevím, ty vole. Nikdy jsem tudy neslejzal. Ty uvidím až na to Dčko. A už to stahujou. Tak. Já vím, že je to trochu srabárna, ale lepší než kopanec do prdelky. To řitě. Ani o mě nevědí. Stejnak mě tady někdo najde. Nedá se to nějak proběhnout ještě? Dobře, šup dolů. Dolů. No lezem. Ich habe, ticho buď. Ještě nehrabe. Dvoje, tak lehni. Tam nikdo není, to jsou samí naši. A když se tam dívat nebudu, tak tam všichni budou. Já jsem někoho zabil do hlavy. Cože? A kdy? Je to uložilo kill, ty vole. Ty vole, tak se tref. Jo. Mně se líbí to letiště, jo. To je taky fajn. Tyhle, tady vykrvácej, ano. Ano, jo, letadlo, prosím, já chci nějaký XP. Klidně budu dělat vyrábění.
Zabíjí ani nevidí jak... No zabijím, já jsem asi Terminátor z budoucnosti nebo co. Jde ploudnout do letadla, pojď. Počkáme, ono sundá, že jo. Ježišmarja, on sundal skoro sebe, ne? Co si děláš prdel, on se fakt sundal. Hej, to je matroš, ty vole. No nic, no já jdu tady ke kámošovi. Je aspoň nějaká šance. Když vám to kryje výhled. Proč tu neběhají, zrovna mají dovoleno, nebo už je vyprodáno? Bože. Tam někoho vidíš? Half? Stůj, jo. Stůj, ať stůj a stůj. Co je? Hágo? Mají nějaký tango, ty vole? Ne, tady asi nikoho nenajdu do prčic, ty vole, já jdu dolů, prostě. Když zase dostaneš do hlavy. No, já bych si rád vzal, ale to je vždycky obsazený, že jo? Počkáte, já běžím blbě, F-ko bych měl zkusit, ty jo. Ne, to je tak fakt, jak si psal, prostě já to nehraju každý den. To hraju pro zábavu, že jo. Nikdo není. Proč tady jsou ty Dum? Nebo vysílačky, nebo co to je? Cítím smrt. Jo. Tady máš, ale já jsem to nechtěl. Prý jsi to objednal, to nebyla pizza, frajo. Sanitäter, ich krepiere hier noch. Ne, tohle si asi vezme menší scope, nebo já nevím. Pěkně dostal chudák do hlavy. Letadla jsou vybraný, ne? Počkat, jo, je tady letadlo. Tyhle, to dopadne. Vejdej! Já nevím, jak se přepíná kamera do prdele. Do prdele, ono to mám obrácený ovládání. Tyhle, to půjdu rychle k zemi. Bože. Dobře. Počkej, mají tam ještě jedno pro mě, nemají. Ne, oni nemají letadlo, oni jim došli letadlo stojící. No tak, to je v prdelce. A tenhle skop je asi moc velký. Standardní, nebo to zkusím fakt jak psal, tak jako bez toho, že jo. Okay, ale tady bych si měl dát Predátora. Tady je všude zeleno, ale to nejde. Magazín taky nejde, štok nejde. Dobrá. Tak kde pak seš? Tady? V boji? To nejde. Letadla došli nám letadla. Ach bože. A žer se, ty vole. Se ti to střílí, když já nemám čím, viď? Cipnu na granát, jo. Ale mám 100 kill assist, ach jo. Ich sterbe. Ich brauche Hilfe. Prosím vás, jednu horkou čokoládu a... To je ocas. Vidíš, to mají za to, že jsi mě nezved, jo. Já potřebuji dát čistý prostřel hlavy, že jo. Medic. Nepotřebuju. Kde se tady dá postavit něco?
Má tady 5 věcí postav, ale to musím stihnout. Scheiße, wir haben das Ziel verloren. Máme 2, to mi ani stačit nebude do prčic. Tak stavím! Bořek stavit to Minecraftu. Ještě potřebuji 2 do háje, abych splnil ten challenge. Tak kde je něco dalšího, prosím? 1. Teď budu pobíhat a hledat. Zabíráme Gčko. Sbíráme Gčka. Protože nemáme žádný Cčka. Filozofie, to mě fakt zabije. Poté mě zapolije. Jo, tak kde je nějaká díra? A tady. No. Mám to hotový. Ok, už nemusím stavět. Tak, můžeme jít hrát. Cčko je blíž? Jo, je. Ale nic tam nevidím, to je až... Tak, teďka dostaneš headu, Dave. To 30 metrů, ok. Objevím se ti za zadkem, budu si s tím tvým zadkem hrát, prostě nechci být kamarád. Dostaneš headu a tak tě mám rád. Tady nikdo není. Pak z tvý prdele vyleze čistý smrad. Jdu lehnu. Nacipovanou. Ty vole, lehni do prdele. Aspoň jeden waypoint, ty vole. Ale prohrajou. To je důležitý. Počkej. Někde někdo je? O, tak takovou účinnost má můj granát. Ty se vyrojili jak vosy z prdele. Nevadí, že nehrajete se mnou, ale můžete mě zvednout. Raubíř. Já nejsem zvyklý na to obrácený ovládání u toho letadla, jo. Takže jako... by bylo moje první zabití. Stejně půjde k zemi za chvíli, že jo. Hele, hehe, druhý pokus. Ať. Okay, nahoru je, když dám myš. Ty vole, tak se zvedni, to je krám tohle. Já chci nahoru a ono mi dám myš, ty vole. Ne! Počkej, tam ne, ty vole, tam ne. Mě to zabije, ty vole. No. To nestíhám prostě, to nestíhám zpátky, to nestíhám. Zduř, Krištofe. Já si musím přenastavit letadlo. Jo. Počkat. A controls... jak se to jmenuje? No to už nestihnu. Díky za sdílko, za podporu a že tady budete. Tak, vidíte, sám jsem to vyhrál, sám jsem to prostě dal.
Dokonce jsem si poprvé zalítal v letadle. Jo. Tak, tyhle. GG, vole, no. Možná, že po druhý jsem byl v letadle, nejsem si jist. Co to? Rank up. Tyhle, za co? 8 model jsem nestačil. Jsem dostal odměnu vážení, koukám. Vrhací nože. Cože? Nvidia Half-Life. Tak počkat, vy to teďka uvidíte. Kde byl ten kill? Není ono? Jo, to byl ten headshot, jo. Počkej, uvidím až na to Dčko. Už to stahujou. Ne, to není ono. Tak. Já vím, že je to trochu srabárna, ale lepší než kopanec do prdelky. Taky není ono. Tady to taky není ono. Výbuch. Zajímavé. Ale asi ten kill tu není. Takový ten zvláštní, já vám chci říci, že jo. Dobrý, hotovo. Hangár. Počkat. No už běží medic, nebojte se. Všichni vybrali tanky. A tady můžu do tanku. Mají tam špatně, má tam být suicid a squat, no jo, no. Já letím... Kam jedeš ty vole? S tím Rauberterem, co lítal s tím letadlem, vážení. Jo, zatím měj se, God. A díky, že jsi zahrál, přišel. Není každý den stejný počasí. Ale ten záhadný kill je taky jako... Nevím, kde tam je. Já už to vejš nezvednu, frajo, tam je. Chvíli posedím v tanku, pak vylezu, nebojte se. Hele, pojeď. Hele, tam byl. Tohle se asi nepřehřejvá, co? Kdyby se aspoň natočil, já tam nevidím. No. Jo? Přehřeje se to. Tam je! Dva 2000 potřebuji udělat.
Chtělo by to, aby tady někdo s náma byl, že jo, a abych mohl komunikovat, abych třeba řekl, hele, před náma, víš co, já tam vystřelím vždycky, je to tam prostě hezky sejmy. A já tady nějak jakože... Dobrý, mám Tiger 1, co se divím. Zabití byli. No tak stojí pitomně. Z malé vzdálenosti přišel Harry Potter. V tyhle haupně toho moc vidět není, ale... Tak kde jsou? Kde se pasou? Kam zase jedeš? OK, zabíráme. Top Gunner, no, já nechci nahoru, ale... A nebo jo? Tak to otoč! Tamhle je. Je tady někde. Dobrý. Možná splním těch 2000, jo? Tak pojď. A nejsme tady sami, což je dobře. 4 v tanku a čokolo. Tak já ho nevidím, že jo? Tyba asi exploduje. O, ještě kousek a můžu ven. Má 2 kanóny. Ale dělej, kam jedeš. To je, jak se dostanu F2. Jsou mrtví. Máme někoho nahoře. Tak někdy tady někdo přece bejt musí, ne, ty vole. Vůbec ho nevidím. Pokropím všude, ale nic, jako. Když bej blíž, hochu. Už ho zabili.
Pojď, ještě potřebuji 300. To je na sandwich. Ty vole, tam byl! No, couvej! Bože můj. Podívejme se do přírody, že? Panzer assist, pojď, ale ještě... Ani ptáci křídla nemají, stejně přesto lítají, ty vole. Ještě kousek. A tamhle. To je až daleko, jako. Se pohni, frajo. A my na ty hoře, kvůli tobě jsem ho ztratil. On si myslí, že to je Demolition Man, nebo co? Jele, ještě asi 150 nebo 2 kila potřebuju, ty vole. $20. Kurňa. Tak mi ho ukáž, ne? Je někde tank před náma? Ty vole, ale já ho trefil. Tam je! To nestihnem. Jo. Dobře on. Tak první smrt, no nevadí. Ich sterbe! Helft mir! Kdybych měl příležitost na tank, rozhodně bych si vzal, ale on zemřel, takže už tank nebude. Tanky. Jenom vozidlo, jo. Je tady tank. Kde se nemůžu. No to jedeš pěšky, že jo. Dobrá, já to zkusím semhle. Rychlá smrt, jasná. Ježišmarja! Ne! Zapálej granát! Jdem na to. Jo, fajn. Tak co? Nějaký vozidlo nejsou. Tady jezdí s tankem, ale to není v našem týmu. Přiveď lékárnu. Když tam doběhnu, oni ho vyndají. Vole, to jsem nechtěl. Si splet a chtěl hodit medkit. Nešel jsi mě zvednout, že ne? Mayday, tak mě nehledej, na všechno se vy. Vole, to je náš, ne? To tam ukazovalo, a z pravé strany není náš. Tam se deploydnem. A co to je? Ečko, to není naše.
Tady by byly tanky, ale nejsou, už je někdo se štípá. Ale já chci... Sem. Všechen squad je mrtvej. Oni mají rádi chyby, Bedvíku. Pojďte, ty vole, serte na to, pojďte. Tady Dčko nebo co? Oh. Dneska nemám svůj den, zase. Zase nemáš svůj den. To je nuda, když vy nepíšete, nemám si s kým kecáte, vole, kde jsou, všichni spějí nebo co? Teďka to běží jakože v pohodě. Já chci tank a on tady žádný není. Dobře. Je to pitomý Dčko. Nevíš co psát, no, to se stává. A je to takový divný, že jo? Dobře, tak třeba nepiš, já jsem rád, že aspoň tady někdo je. Co to tady mají? Obrněný vozidla. Když někoho najdu, tak on mě najde, jenom co se pootočím a přitom tam předtím nikdo nebyl, jo. To je good, jako. No, aspoň, že za tu zadarmo. Ale já se můžu deploadnout. Jo, tam byl cizí tank. To není dobrý nápad. No, to bych si zasloužil rozhodně, jako. Že běžím do bombardovací zóny. Do prdele. Tohle je naše. Jak se ten hangár, ta mapa jmenuje? Hele! Kurňa! To fakt dneska nedaří. Dobře, tady máš zvedačku a ptáčku, ty vole. Oh. Co? Okay, no, hele, vstup do tanku, ať to splním. Tak. Ale že bych jezdil s tankem, to ne, no. Tak co? A někdo bude... Tamhle jsem někoho zahlít. Jo, mám to splněný, můžu vypadnout z tanku. Co dělá prdel, ne? Tam umřel a já se odpálím svým granátem, to je taky lahoda. Tohle. Jo, tady to vře. Hoď mu tu! Das wird dir helfen, Gott.
proč tam byl? Ten level. Do prdele, malí děti, odinstalujte to. Fucking love kids. Deinstall. Oni tam asi do toho kecaj, takže... Tohle já nebudu. Kde je vás méně? Je to nějaký tiší. Až moc, jako. A do prdele. Dneska je to řiťoles a všecko možné. Tak je tu někdo poblíž? Hele, tam je 4 tanku, v tanku a PS, pojď. Já chci tank. Já vědu tady do toho hangáru a všechno to tam vykuchám, to. Aspoň částečně nějak rájíme cibuli do prčic. Tank, není tank, ne, není tank. Tady je vozidlo prostě, no. Nebo co to je? Krásu, co to je? Aha, deploy. Už se to zase drbe. Chvílema. Nech mě do prdele. Pojď sem. Nebouchnu. Zápalný granát. To si tam asi hodím taky, jestli je mám už. Okay. Pozor. Komplet, ale. Fucking kid. Yes. Oh baby. Já prostě chci ten hangar za každou cenu. Počkej, frajo. Erste Hilfe, Soldat! Ich bin für dich da. Dávej, pojď mě podpořit. Na YouTube. A všude. Tam stojí jako casové, ale jim to prochází, já se pohybu. Sanitäter! Ich krepiere hier noch! No. Ještě jednu nohu a budem vzhůru, okej. Sanitäter! Že tady děláš s tím tankem, jak chceš to opravit, ty vole. Ne? No se to opravovalo. Jako tečko. Ne. Okej, no. Hrdím na tebe, jedem. Pane Cezar. Pojďme to zabrat, jak si z toho aspoň body. Zalezem. Hele, tady to jde. Máš čas, kámo, já to tady jenom zbuildím. A nedle tě zvednu. Medic mám 9. Ich sterbe. Ich brauche Hilfe. Naposled se hlásím, paní učitelko. Careful, vole. To na něj to nejde. Das ist gefährlich. Vrlich. Jetzt gibt's weißen Phosphor. Vrlich. Jo, mám Ačko s nima aspoň. Ty vole, tam někdo pěkně střílí. Seržant, za co? Seržo. Hajzle. Hajzle. Kde tady mají medika jenom tak, jakože by se řeklo. To je nadlouho. FGH. Zase. Vidíte, už vyjíždí tank. My to prohrajeme kvůli tomu.
Kde to prohrajem. Dobře, no. Až tady toho stena bych možná mohl. Já 8, ne stena. Kdy tady lítají letadla? Co mám postavit? Tady není co stavět. Vezmu kladívko, abych stavěl a ono se nic neděje. Počkej na mě, já si nastoupím. A jeď ale. Tam. Cože jenom 2, jinak jsem já asisty. Nechceš to odřít, frajere? Důle tam jich jak sraček nahoře. Jelej! Je mrtvej, kámo, chápeš? No se skočili snad padákem, nebo já nevím. Hele, letadlo. Dělej. Já ho zasáh. Vzpomínáte, když jsem zasáhnul tady, prostě letadlo, ne, to nesundáš zbraní, v masere to nesundáš. Prdho. Když kam zase jede. Ne, tady já v tom sedět nebudu. Je na dlouho. Nějaký mrtvoši. Jsou naši. Hele, tady můžu buildit. Hořku, oprav to. OK. Ty kráso, vy slyšeli jste to a viděli? To já nebyl. Ale chtěl jsem. To tady nikdo není. Mě to bombardujou. Jsem moc daleko. Jo. To je na houby. No a tak co? Skočíš a nestřílíš, že? Pak si mám myslet co si, kdo si. O bože. No nic vážení, já po tomhle teda vypnu Battlefield a dám si něco jiného. Na chvilku. Deployit. Atakujem! Tady objednali bombardování, hoši. Doběhnu tam, nebo mě někdo sundá? A už to lítá okolo mě. Tyhle, kudy se tam leze do téhle nory? Ach jo, ach jo. Snad budu mít štěstí.
Jo, ale to nemá takový dostřel. No proto, vole. A nebo si dám ještě jednou. Je. Zabití, to je hrůza, dávám jich 10. No ještě se podívám, jestli jsou nějaký víkendovky. O, pozor. Pak to tady máme. To bych měl, tohle nemám. A dostanu odměnu jako tank. Grant. To je pěkný. Je to na vás jako... Zabij 10 nepřátel v tanku, no ty vogo. A já zabil tak 2 možná. I toto. Takže já to kvitnu. Ne, špatná sranda, fanda. Jo, prostě to bude ten skin na tank. A zrovna se vlastně podívám na to ovládání letadel. Protože a jelikož je to nevyhovuje, je to jako koš. Tak. Ještě kousek, jo, tyhle, to než se vycvaká člověk. To jsem bodemk. Jo, tady dostanu nějaký kus. Možná tlumič, nebo co to je? Aha, to jsou všecko skiny. Kus Helmut! Pěkný, na loveckou brokovnici, jo. Okay, ale tohle nehledám. Takže more. To říkají Romové. Controls tuning. Vibraci nepoužívám. Graph mouse. Surový. Tady je invert. Tady ne. Jako chcete mi říct, že... Letadlo, kde jsi? Senzitivita 109, jo. Mám na 83. Tank. Turet. To nebude ono. Jo, tady. Globálně, to je voják. No a fly tady nemají. Takže teďka teoreticky by to mělo fungovat, když dám myš nahoru, tak to nepůjde dolů, nepoletí dolů. Snad. A jestli jo, no tak mě to vystřelí hlavu. Takže co já tady mám? Vrhací nože. Bože. Vojtík, jo. Za co děkuješ, Vojtíku? Tak. Tanky. Panzer. Proč ne? Cíl letadla. Bombardéry. Jo. To si ale musím koupit. Za herní měnu já mám 3000.
Nevadí, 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 nevadí. Co pak je to tady? Specializace, pozor. Čmout. Počkat, tohle je jenom interiér, tady to je lehký čmout. Tak. U tohohle tanku tady nemám nic, protože jsem v něm neseděl. Tady bych něco měl mít, ne? Taky ne. Jo, 8000 za kámu. Panč Bobe, ty seš ale prase. Okay. Dobrý, to bych měl. Jo, já si to ekvipnu. Nic pro mě. A v tomhle tom domě není nic pro mě. Já jsou challenge, který můžu přenastavit. Medic. Máš mediku. MPčko. Já dostal MP. OK. Ještě to poupravím. Já nebudu s tím chodit na dálku. Okay. Survival to není. Predator, tak když jsem ho tam měl, jako. Tady. Takhle. Tak. Medic má MP. Granáty, to jsou ty vrhací nože. Houby! Molotovy, jo? Fajn. No a já půjdu. To je tank. 12 000. Emating vehicle. Proč ne? Tak dám ještě jednu z tohohle a jak jsem se zmiňoval, vážení, tak já tam pak dám něco jinšeho. Chvilku asi Dauntless nebo Spielberg, na Spielberg bych se mohl podívat. Tider of Weapon. Tak jo, no. Cestujeme, startujeme. Pardon, zase.
Tak jo, vážení, já se omlouvám, ale měl jsem hovor. Tanky. 4 tanky. 3 tank. Já konečně se dostanu do tanku. Aha, zase neřídím. To nemá cenu tohle. Nic není vidět. Co mám dělat? Teďka to je v obráceně a s letadlama je to taky v obráceně, ale mě podělejte jako. No. Ježišmarja. A natoč to aspoň ne. To. Plnit nebudu. Škoda, no. Ty mě přejeď. Motherfucker. Ach jo. Jo, to mám za to, že se snažím. Kann ich Cesar? Bože. Dobře, tak hurá do tanku, ať mám ty body. Poprav to. Tak co? To někoho zabili, já tam vůbec nevidím, to je fakt... Kde jsou? Dost. Všichni jezdí v tanku. A už exploduje. Právě do tanku. Nezabil se někoho? Ich hatte nicht mehr lange durch. Díky, kámo. To se zvedni. Počkej, jako jak, co jsem dokončil? No, uvidíme až na konci. Tanky, tanky, tanky a pes. Kde pak jsou? Není tady žádný tank. Prečic. Nikdo není ze skvodu. Ach jo. Jsi mrtvej, víš to? Ne, vážně. Hej, na mě. Jsou dovnitř. Nemáte místo? Nepitomí. Hned tě zvednu. To letadlo stejně jednou sundám. Dělej! Já ho tam viděl. Sračky. Scheiße, helft mir! Můžu do letadla? O, pozor.
To je jaký kukaň, vole. Kde jsou? Vidíme prdel, vážení. Já ho nevidím, frajere. To je taky, to je lepší, kdybyste seděli dole. Počkat, po nebi houkají vlaky? Cože? No, hop. Je, zase na vocase. Ok, pojď. Ne? Já chci vykrvácet, vole. Já chci letadlo. Aero, nic, ne? Hurá, do tanku. A byl nahoře, vole. Ježišmarja. Ubránit most. S čím já to hraju tady? Ne, není na to, když můžete hrát s někým prostě, jo. Vypadni. Uhoď, hajzle. Jo, ty seš můj. No to nic nedělá. Já myslel, že není náš, já se omlouvám. Okay, my jsme. Tamhle to není naše. A? Co to tam bylo? Please to meet, hey, found your channel here on Ostolande, Zdurs. Welcome me Twitch. Kde jsou? Mám pokropím aspoň. Hajzli. Hajzli mají jak chodby a budou dělat, že mají hajzli. No jo, už je podpaluju, je jim zima, aby nezmrzli. Hele, tady můžu. Body by nebyly. Body Masterovi. Horní gunner. Tak co je? Budeš tady křepčit? Já chci sundat letadlo, vole. Jo, ten byl náš. Váš krásný. A tenhle ne. Ten je taky náš. Bože. To je nejhorší, když... Můžu ti hodit? Z tanku, ne? To je škoda. IHB, tam vlevo, vole. Achtung! Achtung, das ist dort. To je šrot. Tak, na chvíli jsem přežil. Počkej, oni někoho zabili. Za náma, vole. No ty. F1, help me. Come on up. No, to nemá cenu tady. Ted. Please odskipiš. To je zase v tanku. Jsem se do něj dostal, tamhle byl.
A! Za náma, chápeš to? Za náma! Bože. Sorry, me bad English, please check language. Send message. OK. Tak pojď, ne to. Počkej, tady mají všichni broku. Vždycky mě to ne... Teďka mě to... Korej! Hop! Erste Hilfe. Für dich. Tak já budu dělat tu svoji práci, co mám, že? Nikdo není. Koč. Ne. Hop. Ne, nepotřebuje někdo? Ne? Tam jsem ho viděl! Počkat, co to já tady mám? Mám tohle. Hop. Cípni na to, ne? Sanitäter. Ich kapiere hier noch. A neběží nikdo ke mně. Co tam můžu střílet, když tu nic není? Lev. Ještě 2. Zadarmo killy. To nebude náš. Se z toho vylez a zabije mě to. Ježiš, ne... Můžu? Už nemůžu. Dej se fajtěj! Pojď mu to! Lékárny házej, ty vole, ne? Ne, proti všem, neskámošem, Cirko. Se mi nedaří, tak to prostě se nedaří. Nevím. Uvidím, co kluci. Erste Hilfe. Hier. Tak do prdelky. Už tu nikdo není, hele, tamhle to nebude naše. Tyhle bomba. O co to je? Se k nikomu nemůžu pořádně dostat, jako. Pip, pip, pip. Jo, medkit velký. Mrtky. Medkit. Mrking. Já jsem chtěl říct mrking. Vážení. Yeah. Hele, mrtvola, a já budu taky. Na mě se to přilepilo! Halt still. To je záhada tohle. Já snad začnu zběhat s brokou, ale já potřebuji dodělat toho stena aspoň. Ale péčko. Jo. Jo, já se deploudnu sem, hele tamhle.
Zase šajze tank. IHB fraude. Čokoláte. Já už nevím, kam se mám depnout. Tanky nejsou, letadlo je, OK, tak jdem do letadla. Deploy, ne? Mi ho někdo smeknul. Děláš prdelky? Jo, mi ho někdo smek? Hele, tady. Zas budu sedět kde? O, konečně jsem vepředu. Ne, nejsem. F2. Tak chci být na jiným, ty vole, tohle je na houby. Tohle je vepředu, F3. Tohle kam letíš, ty Magore? No, das ist dead. Oops. Is bitch. Krochon, vole. Já nastoupím do letadla. No. Už zabírají, ale nemám tady nikoho. To nejsou tanky. Nejde. O, pojď. Můžu řídit. Zase jsem v prdělce na fialce, do řití. Maminko, sejmi mi tohle hovínko z nebe. Když se maser nudí. Jeď ale! Nice! Letadlo je down. Čiš. Hele, tamhle. Je docela těžký sejmout někoho na dálku. Dobrý. Už se to opravuje. Pan Žvejk? Pane Žvejk, kdy máme svoje letadlo? OK. Ale že by tu byl volný tank, to se mi nezdá. No, je tu dělo protiletadlové, tak já si vyzkouším zase po dlouhé době střílet z děla. Oh, kde seš? Help? Tu nic není. Na houby, tyhle, proč já nemám na tohle štěstí, ty vole, nějaký ty věci? Ty. No, teď vylezuje ta... Ne, to je naše, tady. Zásah! Prudíme letadla, ne? Ale že já musím pěšky, že? Co je blíž? Ačko? Je naše.
Objekt byl ztracen. A kdy? Nikdy jsem to nepostřehl. Nádherný záběr. Tak co je blíž? Nejblíž mám Dčko. Nebo Fko, no ale... V čem byste se rozhodli? Dčko, Fko? F, I... No mi čvachtaj boty, aha. Kurňa, jak se tam dostat? Tady. Ty vole, tady budou zase snajpit s tankama, co? Ty vole, pič! My tam máme dole tank a on se nepostará o ten panzer. Sanitäter! Ne, vůbec mě to nebaví, nejsou tady kluci. Je čas skončit. Počkat. Tam se deploynem. To je tohle. Bajím. Hele, tady je volný tank, ty vole. Počkej, přepravíte mě. Jestli to opravdu je... Už není. Kde to bylo? Já to teďka zase nevidím. Už? A! Vole, co s tím mají? Aspoň nějaký body. Ježiš, dělej. Já věděl, že se mi tady práce z Minecraftu bude hodit, jo. Tak. To dostanu aspoň body. Tady se to nedostavilo. To vyhraju aspoň na body, co vy na to. Já jsem se o tom zmiňoval. Ale tak jako... Scheiße! Helft mir! Dobrá. Request. Opravte to. Dořitě. Tu někdo? Tak, nějakou výhodnou dobrou pozici. Dčko, Bčko, tyvo, já tam asi neuvidím, co? Zabíráme, dobrý. Amíci. Ostatní útočí. Prčíc tady je tak jako sice dobrý, ale k ničemu na jednu stranu. Moc daleko na to, abych na to viděl. Je nějaký. Hele.
Mě jsou vidět, mi se to klepe, vole, to je na hovno. Stále se to bude klepat. Už ho zabili. A už se mě někdo všim, ale nevadí. Tak jo. Jaký body by byly, no. Takže já si dám Spellbreak. Tak ještě nejspíš Dauntless a pak bych to ukončil. Takový kousek. No, Panzer a bla bla bla. Panzer Fighter. Mělo by to jen být. Cože? OK, v pohodě. A nic neděje. Tak, teďka tam uvidíte tohle bohužel, chvíli. Protože já nepotřebuju aby prostě. Tak. Tohle zavřem. Chlupáče, dejte si chlupáče, jenom se pustím. Spellbreak, nebo počkat, Stealthbreak, tak nějak se to jmenuje. Tak pojď. Tak vám tam dám zobrazení. A pokud jste neviděli včerejší stream, což jste určitě neviděli, mnozí z vás. Tohle je druhá část. Daya. Nevím, kdo je Daya. Tak. Záznam okno, záznam hry. Bedvík je věrný, to je dobře. Bedvíku, za chvíli přeženeš Streamlabs. Ty krásu, toto dobře poskočilo ti. Záznam, capture, tak. Abyste věděli, co to je, já už jsem to jednou streamoval, když to bylo v betě, v alfě ještě. Tak mě zajímá, tady můžete hrát taky s přáteli. Nevím, jestli tam už přidali support creator, ale je to možné. Proč bys nebyl? Nevím, máš třeba povinnosti nebo tak, že jo? Je tam hodně věcí přidaných, taky vlastně se podíváme na ten Dauntless, až já to pustím. Tak vám ukážu vám informace, dám to do češtiny a nějak si o tom můžeme pokecat. Teďka tam je momentálně černota. V hře to nejspíš trvá. Jo, já to jsem rád. Tak. Můžete mluvit, můžete přizvat své přátele, já si to tady povolím. Helej. Zmizni. Tak. Přizvat své přátele, můžete přizvat až 3 své přátele, můžete tady mít guildu, ta ještě není, koukám, aktivní stále. A tady máte spely, já už si to nepamatuju. Máte tady postavy na výběr, že nějaký customate tady asi není, možná, že bych mohl dát tutoriál. Si to osvěžím. Takže asi tak, no.
Takže tady je chemická rukavice, radiační rukavice, kamenná rukavice a ještě nějaká rukavice. Medle, půjdeme na to. Takže Bčkem si přidávám věci. Štít. A každý level, pokud přežijete na téhle mapě, plus když hrajete sami, dá se hrát i solo. Teďka mám třeba výboj elektrický. Co to jde, to pochopíš. Tady jsou nějaký jakoby portály na mapě, tam se musíš dostat, musíš to včas sebrat a všechny ty týmy, co si tak nějak matně vzpomínám, tak se snaží taky snaží vlastně sebrat to. Jo a poslední vyhrává. Jako ve Fortniteu. Takže. Tak. To se mi líbí. Můžeš mít 2 rukavice. Tady jsou runy. Levým shiftem, když tak jo. Pak máš tady hápka, brnění. Tohle nevím teďka, amulet. A ještě mi něco chybí. Jo, jedničkou armor shield. Můžu to i vyhodit. No, já tady nemám hápka. Neviditelnost, obrana. Jestli to tady budou mít. Mapa je M-kem. Je to zatím jenom takhle, ale myslím, že byla větší. Tak. Tohle jsou poušní, kterýma se uzdravíš, když zmáčkneš 3, mělo by tě to dohealovat a vás všechny taky. Tady se snažíte dostat k bedně, tam jsou nějaký itemy, nebo aspoň bývaly. Nějaký epický, tím pádem máte větší výhodu. A já bych řekl, že spíš bude jednodušší, abyste si udělali náhled. Já už si to fakt nepamatuju. Takže kvéčko. Můžu vás zapálit. Kyselina. Jo? Sněz malej štít a tak. Takže vrátit se do menu. Teďka skill pointy 3, loot 5krát a odehrát Bolt War, Scavenger klasu 1. Takže oni mi resetovali všechny perky. Já už jsem byl docela to, no tak není čemu se divit, že jo. Shop tady zatím koukám není, ale funguje přes Epic. Jo. No uvidíme, jestli tady budou dobří hráči a jak já dlouho vydržím. Což vlastně když dám shop, tak skočí stránka. Můžete se podívat i na Epicu. Jo, takže asi tak. No, prostě tak to je. Avataři nejsou. Ledová, mrazivá. Tak. Matchmaking solo. A nebo můžu jít s někým. Já půjdu s někým a nechám tam fuel. Party code. To už jim to nejde. Dobře, tak solo, no. No fuel. Ty krása, já jsem kokos. Jo, to kdybyste se chtěli připojit, tak sem napíšu kód, no. To se si nevšim.
Tak. Já se nacházím v lobby. Mám, že tady nejsem sám. Shieldy, zdraví, hápka, prostě Fkem, ať to mám na jednice, shieldy. Čím více shieldů člověk má, tím je více člověkem, nebo spíš mágem. Tady se používá magie. Tak. Bčko, no, tady nic neseberu, když tu nic nemám, můžu si vybrat, jo. Protože nic zatím nemám. Nemůžu použít. Co je? Tady nikdo není. Hra není ani moc náročná, že byste ji rozjeli i na menších a starších strojích, i s horší grafikou. Jo, to kdybych měl, tak by byl support creator a už by se to rozjelo a už by byly i giveaway časem a tak. To já nevím. Tak, runu. Záleží taky, co máte za runu, podle toho se vám to spelí. Takže asi tak. Přesně, to záleží všechno na vás. Kolik vás tady bude, kolik bude na streamu lidí. Jestli máte zvoneček, jestli sdílíte každý stream, každý záznam. Tohle já prostě neovlivním. Jestli chodíte pravidelně, když mě píšete zpětnou vazbu, to je taky důležitý, že jo. Takže asi tak, no. Zatím se ještě nezačalo, koukám. Sdílíš? No, asi málo lidí. Jo. Tady si můžu pak vybrat další. Boty. Legendární. A hodně upravili mechanismus ovládání. Ovládá se to vodostlík. Já už mám full, ještě mi něco chybí. Zluř má co? A tak dále, a tak dále. Prostě takhle to je, no. Já s tím nic neudělám, jako. Kdyby tady bylo třeba 50 lidí, jo, dejme tomu aspoň, a přišli, odešli, ale byli tady, a pak začali sdílet, ono by se, já bych řekl, že by se to strašně moc rozjelo. Hele, talisman. Legendární. Cooldown mana, jo. Se hodí víc. Koukám, že to asi tohle líbnu a půjdu. Jinak tohle máte na Epiku, kdyby vás to zajímalo, jo? Já nemám štít, jo.
No právě, Badgun se o tom zmiňoval, takže jako to jo. Jo, měl tam 40 lidí. Na tohle čekat nebudu, to je moc nadlouho. Zkusím ještě solovku a... Měnil jsem vážně, pane. Když máme, pane Petr, pane, matchmaking setting solo dáme. Fuel, to si posaháme. 40 u nich bylo. Ale oni neumějí napsat, hele, máš něco ze streamem, máš tam přirozenou scénu a tak dále, a tak dále. Potion. Nevím, jestli tady je dostatek lidí, oni asi hrajou F-more, takže to bude složitější. Vzduš, no life. Okay. Pokud máte tady tu hru, okamžitě ji zapněte, přikazuju vám to. Jinak nebojte se, v tomto streamu bude ještě něco jiného. Můžete to stakovat, to jsem vám neříkal. Nějaký lidi. A jinak vidíte, ta mapa je o dost větší. A pokud jste nehráli Evropu, tak na Uplay čup a máte možnost si vyzkoušet. Nejvíc myslím něco 30, ale furt se to zvedalo. Já jsem tam byl naposled a měl tam 40, ale to vydrželo jen chvilku, protože oni neumějí psát. Takže asi tak, no. Tak se můžu podívat po mapě, že jo. No mačkám dvojku, musíte mít americkou klávesnici nejspíš. Jo vážení, tohle je asi mrtvý ve dne, oni to spíš hrajou Japončici v noci. U nás je tma teda. No nevím, nechce se tomu. Takže to uděláme jinak. Můžu tam pustit Sims, ale to už jsem nehrál roky, takže by to byla trapárna. Jo, Fortnite se nám rozmražuje, ten nebude. Můžu dát Dauntless nebo Beyond. Duše. Co? Napište, jestli mám dát Dauntless anebo dvojku Beyond. Jinak Battlefield byl, možná se ještě k němu vrátím, ale půjdu single. Teď si to užiju, trošku mě to nakrklo, nikdo tu není. Mám dát, co chci? OK. Jdem si pohrát s časem. Je doba, než si to spustí. Takže jak já jsem říkal, nové remixované pořadí, nebo můžu dát novou hru. Dám novou hru. Ne, nedám novou hru, dělám si z vás srandu. Jo.
Takhle by to mělo běžet, jak jsem to já odehrál předtím. I was born with a strange gift. The ability to see what no human Že mám vždycky being has špatný ever konce? seen Nevím. before. It's all mixed up in my head. The images, the sounds, the smell. I need to remember. Put things in order right up to this moment. Remember who I am. If I had to say how it all began, Okay. I might just as well start here. Ale bych nejspíše začít vyměňovat tampony v krabicích. Co se vám stalo? I found you by the side of the road, in the middle of nowhere. Was there an accident? Did someone try to hurt you? A tohle si všechno vzpomínáte, pokud jste viděli moji sérii, akorát první část se zadrbala, takže z toho nebylo pořád nic. Ale to nevadí. Someone I could contact? You must have family. A nikdo nenapsal, samozřejmě zase. Someone who could tell me who you are. Hey. A já to hrál nechronologicky, teďka je to chronologicky, jo? Já vím, Beďo, ty se skoukal. Well, if you don't help me, I can't help you. Když mi neřeknete, kde máte skrytý ty tampony, tak vám nemůžu pomoci. To snad není pravda, ta krabička zůstane skrytá. Vážně nechcete to říct? Is that recent? Proč se červenáte? We've got to stop them. They have no idea what they're up against. Tell them to wait until I get there. Get back to them immediately, you hear me? You've got to stop them. Jo, všechny zastavte. Goddamn fools. Víte, kdo je to za herce? Z jakého filmu? I know. They're coming. Blíží se. Jo, čau Shuri. Shuri Muri. Já jsem sám zvědavej. Hold on, what's going on? Počkat, našel jste tu krabici, co jsem volal. Tohle jste mohli vidět v průběhu, jo, ne takhle, jak to má být, jo. Takže to bude zase jiný. A doufám, že splním zase nějaký ty výzvy, zachráň, zabij, já se pokusím zabíjet. A jdou. Krabice mají nožičky, tak učí... Jo, přesně, goblin, ale ano, zelený goblin bedví. Vy jste to neslyšeli, já jsem říkal, sexuální mašina přijela, ale už pozdě. To si splet tlačítko. Proč zas ty konzervy v tom budou? Já jich chtěl zastavit, tu krabici. Zase konzervy. Jody, what have you done? No sere, co jsi to tady provedl? Já ne, já jsem spál. Takže jinak se tady nacházejí různé entity, já to dám úplně na max, uvidíme, co to bude dělat na streamu, jo? Až se to načte, tak přenastavím hru. No. Jo, začínáme stejně, OK. To se asi nemění. Oni jsem zamkli, protože se jí bojí. A
Já vám to prozradím, ona má v sobě mě. There you are. How you doing today, Jody? Good? I hate to bother you when you're Když dostaneš baterky do ty barbinky, co jsi chtěla. Ještě si to rozmyslím, takže up. Tak, teďka to tady možnosti, já to tady poupravím, grafické nastavení. 60 snímků dávat nebudu, bez okraju, režim zobrazení bez okraju jinak prostě nefunguje. Ukročilý nastavení, ok, chci. Ano, chci. Tak, anti-analyzing, to je vyhlazování, že jo? FFA. Occlusive, chcete tam rozmazávání? A to jsou stíny, dělám si. Vysoký detaily, a to je tak všechno. Rozostření obrazu. To bych tam nedával. Kvalita stínu velký. Extra tam nemají? Jo. OK. Tak a zpět a jdeme na to. Jo, ještě vlastně minule to bylo trochu stlumený, že jo? Hlasy, zvukové efekty, hudba, ta nevadila YouTube. Hlasy necháme jak... Já to nechám jak to bylo. Tak. Teber Barbínu. Nebudeme dělat to, co můžeme udělat. Počkej, oni tady mají zásuvku. Jsem zvědavý, když budu fakt zlej. All right, Nathan's waiting for us. Hraju to na hard, nebo jak to tam mají. Oh, come on. I don't have any more Hi, change. Cole. Seriously? Hey, Al. Nevím, co to bude dělat na streamu, rozhodně se bude asi trhat trošku v obraz, tak ale... It's nearly ready. It was due 2 weeks ago. I said it's nearly ready. Hello, precious. Don't you look Držu pretty po ty today? krávo. Ještě se nestačila převlíct. Here we are. Tady jsme. I suppose that's true. Dneska máš suspenzor, Dave? Babysitting detail, huh, Cole? To bylo, to je velice vtipné, ty si ho nasaď. Hey, Jody. How's your day been so far? Pretty good. Čau, Jody, já jsem Dement, teďka ti tady dáme velký úkol. Křížek, kostička, kolečko, trojúhelníček, blbeček. Tak sit down, please. Okay, we're gonna put this on now. Remember? It's just like a crown. Pojď si zase hrát. Maser to rozjede. Oh, Jo, vypadáš jako buzerantka, ale jenom s velkou úctou. Don't worry. Neboj se, já ten blbeček budu to sledovat zpovzdálí. Jsem tvůj nejlepší kamarád, jasný? Hey, Jody, can you hear me? No, dobře, slyším tě. Budeme kejvat jako ptáci. Okay, let's start. Kathleen is next door. And she Ta has the kráva same je ve cards as vedlejší you. místnosti, musíš And we're gonna uhodnout, get co her to vlastně choose teďka one and momentálně see if you zvedla can za tell us kartu. which one she chose. You think you can do that? Pomůžeš nám? Dobře. To je pravdivý chvíli. Good. All right, let's go for it. Dobře, a zabít tu krávu. První karta. Tam byla kostička, myslím. Ale nejsem si jistý. No se to mění, že jo? Tohle je hvězda. Hvězda, to se mi fakt nezdá. Ta ženská bude asi lesba. Next card. Další karta. Jo. Tak to zkusíme odhadem. Concentrate. You can do it. Vy jste řekli, že tam bude kostička?
Steak. Mám chuť na steak. Well, it looks like Aiden is not gonna cooperate today. Shall we try something else? Jo, zkusíme něco jiného. Here's some building Vedlejší místnosti jsou kostičky, tak... OK. Jdeme na kostky, jdeme vysrat. Kostky. Good, Jody. Jo. Anything else in the room you can move? Jo, můžu pohnout, klidně sní. Tohle jste v tom ve stream Let's Play neviděli. Kde pak je ta další kamera, to nejde už? That's it. I'm sorry, but I'm done. Okay, Jody, honey, the experiment is over. It's locked. The door's locked! Otevři ty zasraný dveře! No, Kathleen, it's not locked. It's probably just stuck. Give us a moment. Get me out of here now! Calm down, Kathleen. Go get the door. You have to stop Ještě to now, nejde? Jody. The test is over. A já nebudu You need končit to test. stop. I can't! He's not listening, dear! He's not listening to me! A sorry, naštvaný. OK, v pohodě. Calm down, Kathleen. We're on our way. Doby. Ještě ne. Jody, something's wrong. Něco je dobře. Danger. Get out of there! Dostaňte jemně ven. To jak to, že nemůžeš? Ještě. Ještě ne. Bože. Oni dostali ven asi. A? Open the goddamn door! Open the goddamn door! Break it down. Tak co? Jody. Povedlo se? It's over. Chtěli jste konzervy, tak jsou konzervy. Jo, má to byl operní zpěv. Ne opěrní, ale operní. Rozjedem špatně. Ale smrt nebyla, s kečupem se nepolila. Tak jo, máme entrem další. Boží odpuštění, to jsem tam ještě neměl. Jo, teďka tam bude to, ta entita. A! 5 nocí u Freddyho začíná. Mami! Jo, to ona si bude chtít hrát. Ale ne, ta holčička tady. Hey, honey. You can't spend the whole day looking out the window. Ale kluci nehrajou tohle solo. Nesahej na to. Nesahej na to. Tak si sedni a přestaň. Nedělej blbosti. To jsou kluci. Přestaneš. Já si chci pořádně sednout. Tak seď už. Ty jsi mamka? Já jsem dcera. Jen to rozjet. Tak jo. Jdeme sušenky. Máma nám uvaří jídlo. Budeme mít kečup. K tomu hranolky. Tak. Sušenky. Ďuk. Come on, honey. I gotta get Když to musím připravit večeři. No tak. Hey, what's going on?
Můžeš vydat Nothing. tušenky s I just kečupem. wanted a hug. Ráda ti přečtu 4 lístek. Dobře, ale musíš vydržet. Teďka krájím papriky. No. Takže já bych měl jít ven, nebo do svého teďka pokoje. Je ten pitomý pokoj. Hele. Sednout si do křesla, ne? Tamhle máš pokoj. Jo, počkat, ona chtěla donést olej. To je její pokoj. Ne, to je olej. Ale to je olej, to není její pokoj. Pokoj má nahoře. A jinak tam mají garáž. A zatím nemůžu. Tak pojď nahoru. Pojď nahoru. Když tady chceš být, tak vypni vedle telku, ne? Jo. Víš? Ne, že se budeš bát, tohle je strašidelný. Mamma Maria. Tak lehnout, kreslit. Jo. Tak pojď. Nezdržuješ. To je její pokoj. Jo, to je její pokoj. Jak to je? Nahoru, dolů? Teď to bude strašidelný. Neboj se, bude. Ne, to je dcerka. Koulelo se koulelo. Dokola smíší valilo. Mačka je jedna. Doufám, že se dceři o tom vzdát nebude, jako. OK. Jsou kakaný buňky, víš? Já si tam hrála. Hrála do večera. Počkej. Tady má Barbie na baterku, ale baterky došly, víš? Čau, ty holka jedna prasata. Hey, Fairy Blossom. Do you want to come over? Neslyšela jsi o mým domě? Levej shift. Ne, vůbec jsem neslyšela. Ty tvoje hadry jsou fakt jak z pytle. Okidoki, we'll go in my car. No, není. Car. Panenky mají prsa a... Yeah, I chose it myself. And it goes really, really fast. Jsem zase řekl takový, no. Radši to nedořeknu. Tak. Já tam nevidím, já na to musím taky vidět. Tam. Jednička. Takovejhle kočárek, to si pamatuju, že jsi si s ním hrál jako kluk, hej. Tam se dávala 4,5 katušková baterie, to už nevíte ani jak to vypadá, že jo? Oni jdou na čajíček, tak... No. No vidíš, že jdou na čajíček. We're here, come on, let's go this way. Jo, hlavně si zkontroluji, jestli taky nemá ID. Jo, ID, no, jasně, no. What a beautiful house you Kurňa, jsem si zlomila koleno. Ty vole, moje prdel nestačí dosednout na tohle. Trošku horkýho čaje, aby jsme mohli pokecat, než se mi zhojí prdel a kolena, který jsem si vůbec zlomila. Je to moc horký, ty. Jo. Masere, co to zase děláš, prosím tě, nech toho. To dělal samo. Tak. To ono to dělalo samo. Jo. Jdeme se vykoupat, třeba tady nám umyje někdo vlasy. Nemůžeme se vykoupat, to je škoda. Umyjem si ruce, protože jsou počuraný. Trojku, jo. Ježišmarja, to jsou zase kombinace. Já jsem se lek. Tam bylo. To jsou ty škaredý buňky, víš. A ona má něco na sítnici. Si něčí zadek. Jody, honey, would you do me a favor? Could you get me a bottle of oil from the garage? Pojď mi pro olej do auta. Sure, no problem. Žádnej problém, mami. OK, tak jdeme pro olej.
mogul nebo motul nebo něco takového, takže sklep. Oni tomu říkají sklep, ty vole. Nebo řekli garáž. No tak máš číst, proto tam jsou titulky. No, musíme rozsvítit. To je jasný. Kde je ten mogul? Já když vidím americký sklepy nebo tak. Ona nemá boty. Mogul na vaření, no. No, tak tady mají asi teplou podlahu, jako. Ještě, že nemáš sluchátka, aby se spokladila. Tady je mogul. Ricinový olej a všecko. Dokonce tady má i mrazák, takže by jsem tady mohl dávat maso. Automaticky sepnutí pračky, toho se nemusíte bát, spíš je to na brambory pračka. Je na něm hustýho, že má hnusně červenou barvu. Teďka to bude hustý. Ty tady, broučku. Ne, trošku jsem si kákla, víš, a čurnula. Čau přebalit, mami. Ty nesmrdí, tobě nesmrdí ten mogul? Rozumím tě, ty z toho naděláš, trošku si cvrneš a dokávat. Ale mami, to nebylo jen kvůli tomu. Věř mi, přinesla jsi ten mogul na to vaření, ať můžu dodělat veču? Neboj se, já to tam zaleju. Dokrajím papriky. Už tam nemusíš chodit, jasný? Je to dobrý. Že mě vyžene do toho mrazu, teda. Podělanej bude. Tak. Teďka bych měl jít určitě do té kuchyně. Některé věci se tady nemění, dáme si sušenky. Chceš? Nemůžu, mámu? Nemůžu. Hey, sweetheart. Why don't you go outside and play? I'll call you when dinner's ready. Hele, zlato, co kdyby si šla ven? Nevadí, že jsi přisraná a přičuraná, jo? No, už si dává ruku radši přes pusu. Can I have a cookie? It's almost dinner time, sweetheart. No, před jídlem nikdy žádnou sušenku. To víš, že jo. Já bych asi nechal ty sušenky bejt, mě zajímá, jak se to bude odvíjet, když to neudělám. Vezmeme hadry na sebe, když nám řekla, ať se jdeme hrát na dvorek. Jop. Proč tam nemají dětský věšák, jako? Se zapne, už je oblečená, je Spider-Man. Jody, where are you going? Jdu ven, ne, jsi říkala. Na ulici přímo. Tam jezdí auta, můžeme zvednout, udělat plamínek, požár. Ještě choděj po baráku, ty vole, normálně jak čuňata. Jo, vidíte ty podrážky, když ona udělá krok? Ty vole, jsou pěkně zajetelený od hoven. I'm going. Teď už valím. Mně se líbí, jak to vypadá. Ten cap motion, nebo jak oni tomu říkají teďka, nevím. Bezva, tady se budu nudit ještě více. Rozumíš tomu, sere, je ti to jasný. OK, nebudeš se nudit. My se dostaneme na ulici, jenom si musím vzpomenout. Takže použijeme houpačku. Dupi, ne. Počkej, jak ono to tady bylo? Víč? Čuch. Jsem si kopat, nejdem. Oh, gól, ano. Branka nikde. Jo. OK. Tady by měla být. Já jsem na špatné straně asi. Tady nechoď jako nějaký ten. Come on, idiots. Attack me. Dělej, idioté, tref se. To jsou slova. Ow, that's cold.
Kosočtverec, vážení, ještě tam chybí čárka. I think I just found a way to have some fun. I'm gonna make you pay for that. Take that. Okay, I know we're not supposed to. Come on, we'll just play for 5 minutes and come back. Mom will never know. Maser ti pomůže. Jenom na chvilku se tam juknem. You can at least give me a hand, Aiden. Mohlo bys mě pomoct trochu, Masere, jasně, není problém. Pro každou dobrou špatnost. Aiden, you're the best. Dík, já vím. Jsem dobrý. Nepamatuju si, že by to bylo takhle. Hey, Jody, wanna play with us? To je ta vražetkyně! Vypadni ty vrchol, až neslízneš smetanu. To mě baví. Dva body pro Masera. Ty kráso. Pojď. He's hiding back there. Se musím trefit taky, nevím z čeho tady slízávají ten sníh, ale dobrý, jo. Koulovačky s ledovým. Je ten tlusťoprt. Mám tě. Zmeťoure jeden. Jsi mrtvá, mám tě, nech mě, tyhle, já to nevyslovím. Omrmlik to není. Dobře. Zmetku. Ubližovat holkám. Prase. Kruchro, kde máš mrkev? Did you see that? She nearly killed me. Škoda, že ji nemůže zabít. You saw what she did to me? She's a witch. A dirty, rotten witch. Já ti dám čarodejnice. She's a witch. I'm telling Je to you. potvora, která mě chtěla zabít a to se na mě dívá. Pojď, jdeme domů. Come on. Nevlastní rodiče, kdybyste náhodou nevěděli. Get in the house. Tohle pěkný pako. What happened? Co se stalo? What were you doing in the street? You know you're not allowed to leave the yard. Nic. Saw the other kids playing. I just wanted to have some fun. What did you do to that boy? Philip. I didn't do anything. I didn't do it. He was trying to defend me. He thought... I'm sick and tired of your stories. Strašně nasranej. You're really gonna Jo, pojď. Máš posraný život, kámo. Ještě na ní sáhni a uvidíš. You go to your room. Now! Proč řeknou now místo hned? A na mě čumíš? Try to get some sleep, sweetheart. Everything will be better in the morning, okay? Ráno bude lepší večera. Už mají noc, no. Víš, oni to tam berou fofrem, ne jako u nás, že musíme počkat 12 hodin, než se setmí. I'm afraid of the monsters, Mommy. They're gonna get me. Jdou pro mě, nech mi tady svíceno. Třeba násy. Máš suchý prádlo. Je to v pořádku. Můžeš spát. Pyžamo, myslíš, že nosí pyžamo. Tak. Já stejně asi musím počkat, ale já jsem nezkoušel další věci, teda. Aha. Je. Kůň, to bylo dobrý. Tady je ještě další, můžu dolů. To budu moc daleko. Nemůžu, škoda.
my parents don't let me. You hear me? Go away. You shouldn't get so angry with her, Philip. Jo, nemáš být na mě tak mogule zlej. Little girl, you've seen what you can do, right? Jsi to viděla? Susan, that's no little girl. That's kluka, Susan. That's a monster. Don't you dare talk about her like that. The things that are happening around her, they're not normal, and they're getting stronger. For the love of God, Susan, what's to stop her from turning on us? Oh, don't be ridiculous. Susan, that thing is like an uncontrollable animal. We have no idea what it's capable of. We have a demon living with us right under our own roof. A ty už mi vůbec nevěříš, Susan. Susan, this is going to stop. Musíme s tím Susan skončit. Musíme ji zavřít do konzervy, nebo někam jinam. We agreed to look after a little girl, Susan, but not this. Je mi uprdele. Tyhle, to je hovado, fakt hovado, jako. To říkáš ty. Ne, to říkal on. Ne, ty. Jo. Ty máš podle sebe. Nesaj na mě, ty čuně. Hele, co tady můžu udělat? Nic. Se převalíme. A znova. To děláme běžně, vážení. You happy, day happy. Bramborový sklepy. Už jdou. Typ. A sere. There's no reason to be scared. Máme se čeho bát. Budeme spát. And nothing is a gonna musíme happen. se na všechno vystrat. Jo. Já bych se bál toho fakt, jakože tady. Je tak škaredý až i nebezpečný. Ty s ním mázli a pak ho dá. No. Není nějaký medvídky, viď? Jody! Počkej, zkusím to vyrazit. Jody! Are you Ty v pořádku. To čumíš, vokurko? Co se stalo, zlato? Říkal jsem ti, že nestvory nejsou. Říkal jsi, že nestvory nejsou, ale neměla jsi pravdu, mami. Nestvůra tamhle stojí opodál, jako. To byla nestvůra, no? Neviděla. Imigrační ředitel. Počkej, dávej pozor, co děláš. Takže sušenky ušetřeny. Uzamčení v garáži 1.30, krabice od bot. Ona tam byla krabice. Už je konec. Ne. Ona kde je? Stop it, Aiden. It's your fault we're in trouble, so cut it out. Ale nedostanu tě do průšvihu. He's replacing Dr. Matthews. He's the one who's going to be taking care of me from now on. Tak už žádný starosti. He seems really nice. Pátně z ty židle plesnivý dítě dřevěna. Come on, hurry up. Chupito presto. A mně se tam nechce. Jody, he's waiting for you. Kdo? Sušenka? Nebo ten plesnivý růžový králík? Hello, Jody. Come in. My name is Nathan. Jmenuji se Goblin. Zelený Goblin. Jsem tvůj nejlepší přítel, kterého teďka poznáš. Tedy až po rajčatovým příteli. A tady jsou nějaký věci, hele, jsem nevěděl. Nevěděla.
Nevěděl. Fotka paranormálního jevu, který jsem zkoumal. Tam na té fotce uvidíš přesně, jak se prdí a pohnutí stolu, když už je po prdu, prostě konec prdění, no. Zajímavé, co? Ne, není to zajímavý. Ta fotka. They're pretty boring To books. jsou docela To be nudné honest, I knihy, haven't read ale them by all. se měla číst. Studie prdu. You like to read? Alfa samec. Nope. A tam ta fotka. You can sit down if you Dantes like. bude v tomhletom streamu, teďka já nevím, jak dlouho běží, já bych řekl, že tak půl hodiny hraju vlastně Beyond. Tak po tomhle dám Dauntless. You like it? Čvachta? You Čvachta can have it dobře? if you want. Líbí se ti? Nechci. Takový bullshit nechci. Jody, my Moje job práce je is to vyzkoumat, study co se tady vlastně děje. strange events. Zvláštní události, které And se try to vyvíjí explain them. v tobě a okolo tebe. Like Jako the things that největší happen prd around světa. you. Chápeš, Right, Jody? A Greene, Jedna. to jedna. Jo, takhle, tak si měla zmáčknout. Your mother tells me you have Když je an invisible Dauntless, tak friend. nemáte třeba čas, že jo? Jedna. Víc. Počkej, nebudeme mluvit pravdu. This friend, has he been with you a long time? No to nevadí. Ne. Nebudeme odpovídat. Since you were born? Ano, ne. Is he a ghost? Ne. Dvojku dávat. Počkej. Or a spirit of someone who passed Počkej, away? počkej. Není to duch? Jedničku. Ne, dvojku. dvojka. Tak. No. A jinak v tom byl Battlefield, jo, takže... Drawing for me? Ještě pak dám Přestaň, dvojku. přestaň, počkej. Dvojka. Ne, počkej, ramena, trojku. Budeme nejistý. No tam mám svoji dceru. Přesně nemůže být furt Dauntless. Namalovat. Naše namalovat. Mari, mumlání na papír. Kolečko, kroužek, pytlíček. Namalujeme tvoji dceruš. Jednička. Ne, trojka. A neřvi do toho. Umíš líp kreslit, ne? Jo, umím. No vidíš, a takhle kreslím já. Bubáci. Tohle je to ochlupení. No, dvojka. Co to je? This Takže thing is tohle je your tvůj friend, kamarád. and he's connected to A you tady with some je kind of tvoje cord. ochlupení. Je tady Is he ještě here s right námi? Neříkat nic. Levitující ochlupení, Can you vážení. tell him to do Co something? to je jeho vlasy? Ano, jsou to jeho vlasy. Ne, běž. Co dál bude? Vytaž se na deodorant? Už jdu k tobě znova. Ne, nejdeš. Prost. No co se bude dít, jako? Můžu odsaď, prosím? Jo, já vám mám ukázat. Dobře, já jsem měl říct ne, no dobře, tak rozbijeme mu počítač. Tak myslím, že odehrálo tvoje fanu. You tell him what to do. Že? and it To happens. se Green, já to nepřečtu, jako. I don't tell Aiden what to do. No one does.
He's like a lion in a cage. We're tied together. Jsme spojení jako deodorant That makes him a really víčko. angry. It's not my fault. I want On him by to rád leave odešel. too. Já bych It can ho be ráda really zahodila. scary sometimes. Dobře, Did tak, he do that tak to to you? udělej. Kdo ti to udělal? No já ne. No. That was the To byly monster. příšery, jako seš ty. První pohovor. Jo. Aidin. Jaký fanoušky? Většinou tady jsou 2-3 lidi. Nikdo neumí ani napsat zpětnou vazbu, když je potřeba něco. Když je něco v nepořádku. No, ona tam může zůstat, no. Ať se ti daří. A zapomeň na ten spray s víčkem. Mami, neodcházej, prosím. Fakt ten spray bude dobrý. Až vyrosteš, budeš a utečeš. Když tam zobák, ty. Ona jí měla fakt ráda, jako i když je to pěstounka, že jo. Můžeš být statečná. Silná holka. Víš, jak to myslím. No. Ale před doktorama nebudu říkat o menstruaci, že jo? Nebo jo? Ne. Nazdar. Už jsem čekal, že to nebudeš. Prečo? Až porosteš, poradím ti, jak máš založit vložku do kalhotek. Věř mi, že to bude největší protekce. No, já si poradím sama. Zelený gobline. Své věci a tampony najdeš později tam. S Colinem můžeš probrat, když budeš mít menstruační cyklus. Věř mi, budem tady vždycky. Platí? Dobrou noc, Jody. Suché sny. VFko bylo. A bude ještě. Neboj se. Já jsem celou dobu čekal, že to sepneš, ale ty jsi asi spal. Takže, kde máme tampony? Tampony vlastně nenosíme, že? Ty jsou pro blbý. Find somewhere to change. Nemám to změněný a měnit to nebudu, protože tady to je jenom k tomu. Dauntless? A máš Dauntless? Kámo, proč to překládáš? To není nic uchylného, ty co je na tamponech uchylného. Jako kdybych řekl, vemte si vemte si chrániče na penis, no tak jako penis prostě a zdar. Aby vás nějaká holka nekopla při fotbale, že jo. No pesár, no, to je jako... Oni nebudou vědět, ale to je ochrana pro ženy. To je místo kondomu. Jo, růžový kondom. Jo. Takže, máme tady 386, jdem si zahrát Battlefield, vážení. Tak. Do hlavní nabídky. A doufám, že ho máš, Martine. Ať byste chtěli, tak příště budu pokračovat. Dauntless bude, ale nebude teď. Jo, a to jasný? Jo? To jsem rád. Tak povolit, náhled, musím streamovat přes toto, takže Dauntless. Joj. Jo, já vám tam na chvíli dám jenom zobrazení, když tak mě upozorněte. A bude se vám zobrazovat jiný to. Tak. Takhle. Moje plocha, ale to je moje pozadí. Ach jo. A Dauntless bude minimálně tak až ve 2 hodiny. Jo, ty si půjčit mobil, to nespí. Dauntless bude tak ve 2 hodiny, typuju. Pokud tady pan
Martin má Dauntless taky stažený, což bych byl velice rád. Já jdu na Discord, jsi na disku? Jo, pojď si jen. A kde pak máme Battlefield? Ale ty pacholku, musím na to rychle obět s přítelkyní za 2-3 hodiny budu tak a pak můžeme zahrát, jak dlouho chceš. Dobře, tak já dám teda Dauntless, OK. Prečí, no, maminka píše, to je pořád. Ano. Jo, to ano, jasně ano, no dobrý, to si. Přijde brzo? Nevím. Já dám teďka Dauntless, pak se přesunu zpátky, nebudu to přejmenovávat, protože to nemá... No, Maser má Discord samozřejmě. Pokud ti to tam funguje, budu velice rád. Máš ho tady, když si vyroluješ určitě v chatu, abych taky měl jednoho dne. Brečící doma, chápeš? Jo, jasně. Hele, musíš nejdřív koupit baterky Energizer a pak to půjde samo. To půjde samo. Tak, já zapínám chvilku, ještě já si dám solovku teda. Dauntless teda posunu ještě, tak máme 12:44. Když vydržíte, tak ho... To pak jsem nějaký králič. No, spíš to, počkej, Varta, jo. A jo, já mám puštěný Epic, tak já tam šoupnu nejdřív to. A tohle si necháme puštěný. Máme Dauntless, dokud jsi tady, ať to tady taky vidíš. Libáry. Ještě jsem vám chtěl ukázat, teda až se mi spustí hra, co bude novýho v Dauntlessu. Bude tam hodně velkých změn a to už jsem se zmiňoval asi tak zhruba před hodinou. Takže mi dejte chvilinku, já vám to tam hnedka šoupnu. Šoupání s botama mě strach zahání, abych to tady udal sám. Musíš to dodělat dneska. Ježíš, Prison Break, ne. Se podívej, kolik to mělo view, to je jako fakt děs. Tak. Já vám to hodím do češtiny. Kdyby jsem poslal 20 €, tak natočíš 24 hodinový. 20 €? To by byl největší můj donate, který by někdo jakože poslal. A všechny své hry GTA, Dauntless a jo, klidně i něco dalšího. 20 € je slušný, jenže mi to nepokryje, ale to nevadí. Kdybych pošli třeba klidně 10 €, jestli chceš, je to na tobě, budu moc rád. Tak. Teďka vám tam zapnu plochu zase, protože já to budu snímat teďka ještě přes plochu. Takže, vážení a milí, počkejte tu v tuto chvíli. Já vám to tady zvětším, dávám tam překlad. Tak, česky, uložení načítání. Znamená to, že oni tady chtěli v tomhle binárním, v tomhle patchi 0.9.3, jak já jsem se zmiňoval, měl být začátkem, bude začátkem, na začátku září až, ale měl být už v tomhle patchi, jo. Takže jako možná, že ho tam, protože nic neproběhlo. O co se jedná? Můžete si vytvořit svůj build, já to řeknu zkráceně, pokud si to chcete přečíst, jdete playdauntless.com a tam si to najdete. Jo? A po mapě budeme hledat nějaký rozbitý věci. Ale mě by ten Dauntless nebavil, však je to jedno. Dínejovka. A není. Budeme hledat věci po mapách, bude více skinů, nějaký věci další a tady. Zamknout a načíst. Loadout a se odemknout různými způsoby. Na každého slayera každý slayer začíná svou cestou. Odkud můžete získat dalších 5 slotů. Celkem 6 pro vykládku zdarma. Vykládka v angličtině, nevím co je vykládka, tak to tady hodím, ono se to tam na to ukáže. Vykládka. Jo, loud. Tak.
A najdete je na nějakých ostrovech. Zbývající 3 pocházejí z vyrovnání vašeho Slayera prostřednictvím mastery. Masterky to jsou, že budete plnit challenge. Poslední 2 dny do konce sezóny, no, poslední 2 dny, no. A to je tak zhruba všechno. Pak jsou tam nějaký hlemíždi, ale tohle přijde až v tom dalším peči. Což mělo být v tomhle peči už částečně, už na to čeká se 2 měsíce, že už jste mohli mít. A jenom byste si přehodili teďka momentálně a nemuseli byste přehazovat ani perky, jo. Takže asi tak. Já to teďka tady vypnu, hodím to normálně na Dauntless. A kde pak to je? Tady a pozadí, jo tady, hop. Capture, hop. Tak jo. A je to. Mělo si to zobrazit. Jo, už to tam je. Takže asi tak, no. Já se na tohle těším, ale nevím, jestli to všechno stihnu. Samozřejmě donaty, pokud chcete poslat donate, je to na vás, můžete posílat, máte zmíněný na mém channelu, zobrazuje se to i částečně tady v chatu, Paysafe kartka funguje přes Typing Stream, IP Streamers, i karty, to jsou na velký donaty a ostatní všechno funguje taky. Dojde to, kam to patří, všechno vlastně ke mně. Tak. A pro vás, co máte jenom SMSky, tak tam máte Keep Me Alive, nebo tak nějak to je. Prostě SMS donate. Invite nutě. Nemůžu tě invitenout, když nejsem ve hře. Jo, a ty prízny, to je hrozný. No. A když to neskusil, nemůžeš to vědět. Když půjdeš se mnou, tak mě můžeš potrolit tady taky, že jo. Já už mám perky hotový. Super. Tak jo. A jak to s tebou vypadá? Neodepsal si... Jestli máš voice chat nebo ne? Ty tu ještě nejseš. Nebo jo? Počkat. Jo, seš tady. Nevidím. Mám ty sluchátka už. Už můžem volat, no tak to můžeme mluvit tady přesto, že jo? Tady normálně si to sepni. Teďka ještě neodcházej ze streamu. Tady si options. Tady si dáš audio. To je všude stejný a tady si normálně dáš voice chat. Dynamický rate. Jo. A tady si nastavíš chat volume. No, tak jako v pohodě. Jako jinak to tady zatím nemají, jo, abyste si nemysleli. A já bych potřeboval hotový ten trail, on tady je nějaký nový trail. Razak. Bože, košínové věci. No jo, no. Já stejně musím mít tu patrolu. Ale tak jako doprčit s váma. Teď to třeba načítáš, že jo? Jdu pro perky. Jdeme vyzbírat nejdřív. Zase squirrel. Good morning. Rage cell. Udělej si s tím něco. Chci si to nastavit. Já tě budu muset mutnout. Já tě neslyším. Máš strčený snad někde... Hold, budeš muset poslouchat, no. Dolaď si mikrofon. Tak. Já mezi tím pustím
Já potřebuji tu Heriotika patrolu, takže dávej si Majzla. Rád bych s tebou pokecal, ale když ty tam máš zbíječku, tak to nejde, kámo. Dorovnaj se už. Bude zase zlobit na lobičku, jo. No jak to máš nastavit? Musíš mít mikrofon strčený v růžovém, to je základ, že jo. V růžové zdířce na počítači. Další věc, vlezeš si na ovládání zvuku, tam si nastavíš mikrofon. A pokud k tomu nemáš software, tak bys měl mít software. A většinou je to Realtek, Definition software. Svý zvukovce. Pokud nemáš něco jiného. Tak si to tam ponastav, že jo? A už mi to našlo zápas a já to nestihl pozbírat. Že? A trošku zlobí lobby, koukám. No na PS4 určitě tam nějaká konfigurace bude. To zkusíme za chvíli. Teďka to potvrď. A snaž se neumírat moc. Což by bylo fajné. To proskakuje i takhle, jo. Tam je to ukazuje 500. Tak se. Cifě. No. Hodím tohle a uvidíme. Where she go, please? Je tady zamutnu, to nemá cenu. Jasně, invisible. Jak to je? To je doba, to je doba. Tak, nakonec bych řekl, že to půjdeme ve dvou, tam tyto leftly, ne? Bedvíku, ty jedeš. Bych chtěl mít na Twitchi Prime, že jo? Mě chybí splnění 3 lidí na streamu. A ne? Pojď sem. Nebudu rozprávět do hry, to je jako... Kde to nejde, no my jsme tady oba, já to zkusím zapnout u tebe, odmutnout tě, uvidíme. Ne, to je traktorismus, to nejde tohle. Tam se ti někde křížej kabely nebo něco, to já nevím, co s tím můžeš mít. Hele, jako košína, nebo co teďka padlo, já se jdu aspoň na lodi, takže z toho tady něco mám. No tak když to jsem měl mutnutý, tak mě nemůžeš slyšet, jo.
Tak sbírej aspoň materiál, když nás tady půjde vykuchat, jo. Já na tebe počkám, ale... Já bych rád dostal aspoň těch 10, abych zase vylepšil barely, jo. To je nádherně. Tam bydlím někde vzadu. Jo, teďka jsem to zničil, protože jsem vytáhl barely, no, tak ho jdeme rychle najít, to je jedno. Hlavně doufám, že nebudeš moc knok. Jiný mají tady taky tajnou jeskyni. Nemám tady nějakou schovanou, ne? Tady není. Já nevím, tak by mohl být nahoře. Že je mi z toho blbě, já se chci probugnout. Já možná vím, jak jsem vám se zmiňoval, že pak budete moct najít to, třeba jak tam byly ty krabice s mečem, tak si poskládáte různé věci. Uj, poběž. No to teďka neukážu, v některých částech jsou totiž prázdný jakoby truhly, rozbitý nástroje. To kde je? Tamhle jsou kytky. Zase sucho v puse, to je fakt výborný. To mám mluvit. To namluvím málo za jeden stream. Tady další kytky. No, už nám rageuje, už to našel, jo. Jsi dobrý. Já letím, jo, už ho taky slyším někde. A už ho i vidím, ve Voidu jsem, ano. Když je Dauntless, sledujte kanál, mějte zvoneček, co to tady levituje, tyjo. Hej, to je dobrý. To chci domů. Květináč. Tak pojď, už jinak o nás ví. Ale dávej si majzla na jeho ocas, já nevím, jak je naharděnej tady. Keškovi oči, no. Máme na něj 30 minut, když bude šikovnej. Máš jeden up, jo, tak si to šetři. Ochu. Pojď. Ty kráso, tobě se protáhl ocásek, ty. Krasáku. Jo, já už jsem dole, no, tak to bude rychlý. Ne! Jo, a ještě dotrní, když to nevrní, Monster je down. Ano. Tak, teďka je to na tobě, ukaž se, jak umíš hrát, když pořád otravujete a nechodíte na streamy, když jsou ty zmíněný streamy. Ukaž se. Neznamená, že máš 8 nebo kolik. No. To je dobrý, vypadni z toho trní hlavně. Utálej se nebo něco. Mě to zabije. A já tě nezvednu, jako. Teďka tě zvednout to rozhodně nemůžu. Ty vole, další. Já nemám na něj vůbec brnění, nic, že jo. A budeš jumpovat, ano, sežer mě, ještě tě stihnu zvednout, možná. Jump, ano. Stihl jsem to? Jo, stihl jsem to. Yes. A to se přece vyplatí, ano. Vážení, to se vyplatí. Ale jo. Tak. Bože můj, při mě nestůj. Košína zabíjej.
No nic, asi půjdu farmit nějaký zbraně aspoň. Jo. S tebou se nijak moc dost. Ve Fortnite ale prostě vím, že v Mornech na pokoji, to je kasička pro děcka. Nevíš, co je černý humor? Ne? Tak se ho nauč, protože to je s masérem. Tak, Voxo. Co já bych si vzal? Možná to ještě zkusím jednou. Takže. Zkusím přenastavit snad to. Dynamický rozsah vypneme a zkusíme to s tebou ještě jednou. No. Takže unmut. Ne, to nejde, to se nezlo. Tohle prostě ne. Nějak Vagi 2829 mě včera hostoval, žádný view, ale stejně moc krát děkuju. Kdo nezdílí je ocas. Kdo nemá zvoneček a upozornění, tak nemůže vědět, kdy streamuji. Sice to trošku zlobí, ale funguje to, vážení. Tak, teďka jsem díky tomu přišel o jednu bednu, takže já si to musím někde... Jo, Terra Orby aspoň. Jestli tohle nesundáš, tak nevím. Vezmeme. Můžu tohle vylepšit? Conduit, acid. Jo, kdybyste nevěděli, co je acid, tak to je kyselina, jo? Flashing lighter. Dobře. Tohle nechci, ale. Conduiting. Jo. Máme tam tohle. Až se. Za 2, za 3 hodinky tady bude, no to bude po streamu. Asi. Tak. A my máme Karabaka zrovna. To je dobrý. To je vynikající. Karabak. Ale jak to, že to ještě proto, tyhle, to snad celý mutno, nebo já nevím. Ještě ten perk nemám, tohle perk mám. Máme nic. Jdeme na to. Šokovou zbraň máš? Nemáš. Musím zastavit pitomně. Nevím, máš to blbě nastavený prostě, že ti nejde mikrofon. Střílí ti tam elektřina, proto to dělá tenhle ten bordel. Nebo máš někde skříplej, polámaný kabely. Dorovnej se už. No, odzkoušený. Vidí tam moc elektřiny prostě. Tak, já jsem se nedíval, vím, že je někde, kde je ten vodopád a teďka nevím, to je asi tamhle na druhé straně. A nemám perk na to, abych ho viděl. Jo. Tak jsem se nesplet. Dobrý. Hlavně bacha, ať se zase nespletem dohromady, jdeme na něj. Teďka bude střílet, jo. Tak pojď, ty sičáku jeden. Bacha, vosy.
Není tolik nebezpečný, ale stačí to. Já stejně na něj s těmahle zbraněma potřebuju. Moc dobrý meč nevzal na něj. Já chci aspoň ty Terra Orby, jako, takže... Já asi chvíli mluvit v vážení nebudu, asi nezlobte. Jako. Ne. Mám sucho v puse. Jedu Maxpu. Pojď. Tak kde seš? Já tě nevidím, že bys fajtil, ležíš na zemi, dáváš si kafíčko. Se naučíš, jenom tomu musíte dát šanci, vážení. No super. Bonus odměna v čudu. Nevadí. Já taky nemám dobrý zbraně. Počkám. Jednou se zvedni, já tě pak budu zvedat. Bacha, bude útočit. Dík. Vedle ty. Proč jdeš po mně zase? Tu nemám žádný hápka, jo? Co? Okej, no. My se žrali osy, kámo. Tak dělej, teďka pojď do ní rychle. Jo. Jestli s tebou porazím, tak si tu půjdu udělat čaj. Dobře ty, nebo já nevím. Bacha, bacha. Jenom invisible. To mě to nehealnulo, když jsem si dal. Hlavně, že to ukázalo, hej. No, jdeš po mně, máš mě ráda, já tebe ne. Dělej, pojď. Kde seš? Tady. Od čerejška jsem na prudě, nejvážení z toho. Tak. No, super. Stojí u té prdele, když tam má osy. Je to užírá. Jo, já jdu do Voidu, jdu si odpočinout, dám si šlofíka. Takže. A už je fuč. No, aspoň, že tak. Pojď ty potvora. Už ale nemůžeš mi aspoň třeba nechat na, jako nacucnout se? Ne. Víš, že to je pro oba. Jirko, kde jsi, prosím tě? Občas je těžký někoho potahat.
Jo, zase ten bůh, ano, já spadnu za chvíli. Ne, dobrý. Se jdu nacucat jednou. Petři s tím. Sviňa jedna. Bestie. Hrabaku, ty mě fakt sereš. Jo. Pryč! Tak. Vedle, netrefila seš, víš. Ani teďka, jako, pojď, no. Do hlavy kamenem, s drhlami, s vemenem. Dobře ses tam připlet, jo. Kurňa. Mám poslední hápka. Tak. To máš za poděkování. Jo, ale mám navýšení, super. Musím cucnout, doufám, že a půjde po mně. Jednou. Tak. Tak se tam. Blade nefunguje. Blade, jsi na nic. A teď díl už nevyjde. To bude lítat, že jo? Tak pojď už ty! Oba jsme dostali pěkného kripla. Ach, bože. No super, blbej strom, zase Béďo, strom, prostě strom. Kde se tu vzal, nikde prostě. Dík. Pojď sem ale! Já nemám na to, abych tady běhal po celé mapě, ty vole. Jde na prdel taky pořádně. No, už nemáme stол. Jsme v prdeli. Jo, dobře si seknu. Pryč! Dobře. Už musí být hotová skoro, a já už nemám. Helej. A uhni. Akra do prčic. No. Dělej. Díky. Je hodně nasraná, musíme ji sundat už. Nebo ona sundá mě. Konečně! To se snad ožeru z tohohle. No. Horor peklo. Jo.
Díky moc. Takže já se podívám na denní úkoly, co tam je, ještě musím vyzbírat ty perly. Kolik máme? 13:17. Takže mám jít s umbrellou, to už jsem šel 5krát. Já mám mutlýho a stejně to tam hází chvílema. Během 30krát. Blaze zbraně, jo. Tohle bych mohl udělat jako první. Blaze. To by měly být tyhle ty. Pekelný meč. Tak. Android Predator. Nic. To bychom tak šli. Dobře, no. Potřebuješ něco naboostit, dát si nějaké vylepšení, jak si ho dej, já to za chvilku zapnu. Já se podívám na meče. To jo, moc kecáš, málo píšeš, Valamir. Mě je na prd, ty vole. Co chceš? Nic nechci. Všechno, ale pro tebe nic. A hele, boty. Healing. Helmu můžu vylepšit. Jo. Dobře, tak vylepšíme helmuta, boty vylepším. A to je tak asi všecko, co tady můžu vylepšit. Bolej tě záda, bolej tě páteř, zavolej masterovi, on ti poradí, jak na to. Ach jo. Frosta. To potřebuju taky. Já to nedal soukromně. Tohle jde. Tohle jde, vážení. Pak na chvíli půjdu sám, jo? Já potřebuju tu patrolu heriotickou a patrolu dohromady. To jsou další. Na střeše, ano, projedem se. To je vždycky, když jdu hledat něco, jak se to sepne. Schválně. Jako vážně. To stihnu ještě možná sebrat jednu. Pojď. To tak. Hangar. No to mám správný. Ready. Nechám to jak to je. Je dobrý, že vidím, když napíšete, jak dlouho jste třeba, kolik jste toho napsali. Když jste dali třeba follow nebo sub. Jirka Král, 8 dnů. Žádná zpráva. Máme live Battlefield, no.
Neboj se, Battlefield ještě bude. Potřebuji taky nabrat nějaký matroš, jako. Zase jsem se nedíval, kde to je. No fight, jasný. Fight full, huh? Come on! What the hell? This car. Go. Prčice. Si zase musím zvyknout na meč. Nesekej tam, kam nechci. Díky. Pas bitches. Proto radši chodím sám nebo s někým dobrým. Já vím, že je těžký nabrat build, že jo, materiál, to vidíte třeba u mě už. Za prdle, vole. Bitches. Hraje to, co mě momentálně baví a nevadí, že tam je jiný název, protože to stejnak je hlavní náplň streamu, takže už to pochopíte. Nice. Uhni. Dobrá holka. Tak pojď už. Tak super. Jo, jasně, okej. Shit. A pojď, ukaž mi hlavu. Head. Já nevím, jak se řekne, odsaz do prdele. Pěkně, za 2000 skoro. Nice. Hned vedle Rage. No nevíte, kde pak je, nebo co? Tohle je. Nope. Tady, come on. Hi. Nebo jak se řekne I.
Come on, guys. Pojď. Do hřítě. Ale do svojí. Ale proč jdeš po mně? Jsem moc blízko. Já nemám dobyto. Už teď. Tak už to tam dej to kvído. A do rypy. Foster help. Thank you. Jedna lékárna. To tak jako Pangare, stůj. Ne. Žítě v lesu, ne. Tak a je to hotový, good. Nice hunt. Aj, karamba. To nebylo špatný. To ušlo. To ušlo. Tak jo, já se teda přesunu. Dám si sám. Jeden fight. Jeden lov. Protože, a jelikož, oddrbni se. Polbíčko pitomý. Tady perky bych mohl spadli. To je prosím tě, mutni si to tam u sebe taky, ať se tady nehází. Dík. Ale ne, ale máš memo z té hry, Battlefield. No, to je jako, ty nechápeš, že na mým streamu je možný, že na chvíli budu hrát něco jiného, když mě něco jiného nebaví chvíli. Chápeš to? Abych řekl, že jo? Conduit cell, co to tady máme? 4x. Bootstorm. 3. Tak pojď. Jak je nepochopitelný, když je tam sice Battlefield napsaný, ale že bude prostě, že ten Battlefield prostě je, chápeš to? Nebo jestli to nechápete v dnešní době, že tam prostě je přídavek jako bonusový jiný hry, to se dělá běžně. Takže asi takhle. Teďka si jdu zapařit sám, takže se nezlob, že tě kopnu. Pak jdu normálně Battlefield. A kick to, jo tady. Já potřebuji prostě... Já potřebuji tu heriotickou a patrolu. To nejde. Vidíš, tady se to přemnožilo.
Zuř Pepečko. Battlefield je, neboj se, teďka mám akorát přídavky. Budeš hrát nebo co? Já už streamuju asi, Battlefield byl asi 1,5 hodiny, nevím, Bejďo, jak dlouho byl zatím, jako prozatím. Takže asi tak. Togar. No, protože já potřebuji heriotickou patrolu a to s tebou nedám. Zatím na tom nemáš level. A potřebuji tady ty perly. Arkstoneu. Na to ještě nemáš levelík. Možno. Tak co, je tady něco na vylepšení? Ne. Tak jo. Já bych si rád vylepšil ještě barel na pistolích. Já ani nevím, co půjde. Tohle... Neinvitnu tě, po tomhle já budu dávat Battlefield zpátky. Tady Pepečko třeba ví, že bývaly streamy, že tam je prostě třeba, já nevím, Minecraft a hrálo se ještě mezi tím něco jiného, že jo. Je to tak, Pepe? To jsem zaběhl blbě. Můžete chodit na streamy a sledovat CS a zvyknout si na to taky. Jo, tohle je moc drahý do prčic. Taky na to, že prostě může být nějaký přídavek, že jo. Jo, tady potřebuji 10. Zdrž, Jirko. Nazdar, nazdar. Proč nemůžeš poslední hru zahrát? Protože tam to bylo s Košinem podobný, oni to lívli. Nic proti tobě, že jo. A tady mám větší úspěšnost, protože oni jsou na vyšším levelu. Nehledej v tom nic špatného, jako na to ani náhodou. Tohle si schválně nechám si pistole. Jirko, máš Battlefield 5, asi nemáš, co? A když se rozhodnu, že bude ještě v tom GTAčko, v tomhle streamu, tak prostě GTAčko bude, nikdo mi to nebude zazlívat. Takže asi takhle. Ne, to nemáš. Jo, jinak Martin psal. Dobře, tak si běž zatím zapařit F-mor. A šťastný lov. Jové, co to měla za masku? Ježíš, to je zase. Včera vzpomínáš? Zase bude někde strčený úplně někde jinde a ukazuje to sem. A abych to dopověděl, tak Martin se zmiňoval, že šel s přítelkyní, aby nebrečela prej. Je na té druhé straně. Tak šel někam na jídlo a za 2-3 hodiny bude zpátky. Mně teď to hře jde. Jo, tobě to jde, mně to nejde. Dobrá, já bych dal, až zapnu Battlefield, když půjdeš, Pepe, když budu velice šťastný, tak bychom dali ten kompeťák, já bych si to chtěl vyzkoušet ve 2. To až pro 4. Ale nevím, jestli jako GTAčko bude. Když bude, tak bude v tomhle streamu, na to se připravte, je to multi, prostě berte si to jak chcete. No teď Pepe, Michal, no. Hej, Šulibrn. Oni zase začnou fightit. A ano, já jsem se o tom zmiňoval, ok, doufám, že ho nepůjdou fightit hnedka. Je do 20. asi 3. na vyzkoušení. Jo, to je debil. Už jsem chtěl. Ok, tak jdeme. Tak, já jsem vytáhl zbraně, takže už se nám počítá čas. Tohle padají pláty, které taky potřebuju, ale ještě mi moc nepadly. 33, hej, první zásah.
A je vaše chyba, že nechodíte na ty streamy, když ty streamy jsou? Nebo nenapíšete ani komentář, ani zpětnou vazbu, to já neovlivním. Chtěli byste support creator, ale nepodpoříte mě tím. Tady, že třeba přijdete, já vím, že máte svoje povinnosti, já vám to nemám za zlý. Tak, já ho jdu zvednout, nebo už ho šli zvednout, OK. No bouchni, vole. Já mám horší build než oni. A zatím se držím, jo. Když mě tady nebude flusat. Budu dávat radši menší damage. Tak. Až teď. Tak pojď do prčic. No. Tady to je z Twitche, jeden týpek, to poznáte podle obleku. Oni taky upravili trochu zbraně, jinak sem přijde v září, jsem říkal, Béďa ví přesně kdy. Ups, vem si to, nažer se, dej si. Já ho jdu zvednout, teď mám taky nějaký bonus. Fajtěte, musíme ho vyndat. No prčic, kde bude sopka? Tady. No, zadupej si, nestoupej mi do lávy, prosím. Poprvé, fárečky. OK. A kdybych měl ještě další 3 lidi stálí na Twitchi, tak mám Prime. A jsou další výhody, že jo. Jinak streamy se budou jmenovat poslední dobou tak, jak to tam je. Prokletý support. Právě do toho bude název hry. Pojď ty vole, pojď. Z něj něco vypadlo, já to nemám. To se mi to zdálo do prčic. Jako každá zbraň je skoro tady dobrá, akorát s ní musíte umět a naspelit si to, no. Do prčic. Onem, pojď. Ne, hoši. Já si to pošetřím, já tu injekci nebudu používat. Dobrý, dík kámo, já jdu pro toho dalšího. Tak, snad tě zvednu, ale. Už zdrhnul, super. Ne, nezdrhnul. Prčit. Dobře dostal. Ale si vybereš mě? Já si nevolím tebe, vole. Tak kam půjdeš? OK. Už zdechni, ale. Odsaz bude, že jo?
Dobře. Nevím, jestli jsem mu dal stun já, nebo někdo jiný. Tak do kolečku. Kde je ježek? Tam je sádlo. Nebo na co se to ptal? Nechoď dozadu ke mně, ty vole. Ne, škoda. Nevím, jestli dostanu tu kuličku, ale dobrý. Díky. Můžu chodit za to? No, ok. Jak zítra stream nebude, bude až po poledních hodinách, musím na policejní stanici kvůli debilům. A teďka už je pryč. To všechno vycucli a jsem si z toho nepoužil nic. Ne, to není ježek. Sorry. Kdyby to byl ježek, tak má bodliny a nemá 2 nohy, ne, přece. Viděl jsi někdy ježka, že by měl holuba a chodil by po 2? Ne, já teda taky ne, jako. On se teďka zahrabe, tam nachodit nebudu. Tu až ke mně, hodnej. No jasný, no. Tak to mi ho fakt někdy poustí na to. Na face. Pojď dělej, ale. Tak do prčíc! Nevidím. A ho zvednu taky. Mám aspoň nějaký prachy. Jo, tu průrvu, jasně, to byla reakce na ní. Jsem uhejbal. Nebo jestli chcete, tak než zapnu Battlefield, tak bychom se mohli dívat jakože na YouTube, že? Poslední. Jo, zase to myslo. Pohádku ti dám, když tu nebudu sám, na to ti přísahám. Dobře. Ježišmarja, já hořím. Tě nemůžu zvednout. No, se zvedni. Ale už by měl být hotovej skoro. Vážení. Už po mně, že jo? Hej. Jedna houba. Asi už udělal dislike. Ježiš, tolik dislikeů. Nezduřených palců, jo, měl jsem. Asi chvíli počkám, jak oni se poperou. Můžu reagovat víc na chat. OK. Bez toho to není přece, když nemáte palec, nejste člověk. Pojď tady bylo. Ne! Abych řekl, že by to byl poslední 2 hity a šel by, protože je hodně podrbaný. To je pangar, heriotický pangar, jestli se nepletu tohleto. Nebo tak nějak se nadává. Kámo, už ho dodělej, prosím tě. Už teďka má chudák nevýhodu, že za nás 3 má damage. Je silnější o to. Týpek se drží, no. Up.
No, trošku mi to taky připadlo, když jsem ho viděl poprvé. Říkám, sakra, co to je, ty vole? Choř, štros. Že mi to něco připomíná. Jo, divnýho draka. Exichtu. Teďka jsem viděl Labutí princeznu. A tam miluje holka nějakýho týpka. A ten ksicht, to je podobný tomuhle, akorát, že nemá vlasy, ale tady hoří, že jo. A on má kletbu jako, že je drak, že jo. A můžou ji prolomit. Bez vajec. Bezvaječná slípka. A musí přijít na to, nebo se musí roztrhnout, že jo, jako. Jinak to tam pojednává o tom, že tam z různých zemí přijdou lidi jako do Superstar a zpívají tam, jo, a žabách tam na ně. Lehnu, z tohle bych to zpívat falešně. To a ten tvůj kostým bych normálně, to je nějaký červený pytel, ne, jako. A oni ho tam prostě kritizujou a on tam kritizuje. Tak už ho dodělej, už nemůže mít moc. Jinak 25 masterky dělám už asi 14 dní, jo. Strašný. Pak se mi otevře, abych mohl vylepšit si brnění. Už nemá, kouká moc, tebe, proč se nehylneš? Není vycucaný, ne? Držím ti palce. Má taky radiant, jako koukám. A ještě má tu kostku, když dáváte šoky. Toho je fakt strašně vidět. Topka, no, co byste chtěli? Nebo to jsou vředy? To budou asi lázeňské vředy. Prodám. Ne, pronajmu. Koruna na 2 dny. Bude stačit. A už nemůže, no. To je vidět. A to monstru, že prostě nemůže. Ojojoj. Ono nedá, teď mu moc nechybělo. Zastit se dostanu, bože. Jo? Dostal jsem, ale co? Mám tu kuličku, co to bylo, nějaký gem. Takže vážení, já se přesunu teda ještě na chvíli, asi tak máme 3/4 hodiny. Který Omnis tam, jo, to se vyplatil a jeden jeho dráp. Nice. No. Na Battlefield. Nepůjdu hrát, lebo jdem na trénink. V pohodě, v pohodě. Tím jsem počítal. Takže, masterky. Ještě tady mi chybí 38, co bych dostal na 38? Navýšení zdraví nebo něco takového, že jo? Jádro. OK. Se dá pochopit, PPčko. Sport je důležitý ke zdraví, ale bacha, ať to nepřeženeš, ať nejsiš v záhubě. Tak. No. To vypnem. A co je v tom trailu? Tam je ten Cho'Gar, že jo? Další. Razar. Karabak. Jo, jak já bych si přál, kdyby mi z toho něco padlo. Ale nemám ještě build. Jako brnění mám kolem 500, jestli se nepletu, když to všechno přeházím, ale... Počkat, 115, 125... Nevadí, když to rozházím, mně se nic špatného. Špatného se nic neděje, tak...
No, 528, víc nemám. Co to mám? Conduiting cell. Takže ještě udělám tohle. Pušuji. Nimble. Já tady nemám žádný pořádný perk, jo, Nimble. To je, když vás trefí, tak nedostanete takový velký poškození. A vrací se vám stamina. No. A já si tak z Dauntlessu teďka pro dnešek všechno. Tak a já si tady pustím GTAčko. Ale to je jak kecám, Battlefield. A tenhle týden by snad měly být nový hry, ne? Zase. Na Epiku. Origin. Chorýži. Máme trochu do rýži. Dám tak půl hodinky, ještě možná 3/4 hodiny zhruba. A pak dneska na to asi trochu kácím. Je tam tak nějak přijatelně, včera pršelo celý den. Takže to stálo za prd. Vy to teďka nevidíte, což se omlouvám, ale hnedle uvidíte. Tak jo. Display capture, tak teďka už by to tam mělo být. Bedvík je dneska nejvěrnější divák. Bedvík by zasloužil odměnu, ale Maser zatím žádnou nemá. Tak jako. Takže tohle jsem splnil, můžu jít zase Tank Ice. Už dostanu... Já nevím, jestli se vyplatí dostat za to vlastně kamufláž. A dostal bych granáty teda celkově. No. 25, no. Konzole, ono to je konzole. To můžu napsat nějaký příkaz, ne? Nemůžu vlastně, když já to mám nabindovaný, jak nemůžu. Okay. Play. Single War Stories. 1/4. Ne, to nechci. Ground Operation, jo. Jsou tyhle ty operace, to je 45 minut, to stihnu akorát jedno. Takže asi tak, no. Já vím, že všechno není hned nebo tak, ale... Attention! A German detachment has smashed through the Ardennes and is now racing towards us. We expect them within artillery range soon. Den první. Paratroopers will try and destroy our cannons ahead of their main advance. It is imperative that our guns remain operational. Good luck. Hodně štěstí, jo. Budeme chránit most nebo něco takového. Takže za co já bych šel? Já nevím. Proč je to spawnulo tady? Jaškovi oči. Jdem na to, kámo. Šalom. Mám, že to teďka už poběží aspoň. To budu držet svýho skvodu, třeba budu mít štěstí. Nikoho nevidím, ale.
Že? Já se trefil do letadla. To stejně schodí, to nemá cenu do toho střílet, ne, ty vole. Aha, oni přistávají cápci, jako. Battlefield si hrál, jo. OK. Rčic. To proč tady nebyl za tím dělem, ty vole? No, teď už je to govno. Nebo není? To je naskriptovaný, ty kráso. No to já neříkám, že mě to třeba nebaví, nebo to, ale jako... To máš dělat. Hele, tam nebouchne bomba. Co? Co tím mám dělat? Au. Ty vole, tak debil. No, on tam ležel. To je kokos. No ne, není špatná, ale spíš Battlefield jedničky podle mě jsou lepší. You guys. Pojď. My tady hlídají asi ty bomby, nebo já nevím. No. Tady vůbec nic není vidět. Ty vole, tak do prčic už. Když se tam dívám, nikdo tam není. Třeba jenom otočím na chvilinku na mžík, tak tam všichni jsou. Ach jo, zvedni. Tady jsem, kokosy. A to pak chcete hrát multiplayer, jo? Na kokos. Tady nikoho nevidím, jako. Dobře, zásah aspoň. Zdechni, ne? Ty vole, tak mi tam nelez! Bože, ty vole, tady jich je sraček. Jsou naši, nebo co? Oh, jo. Ne, to je tak, že já to nemůžu mi nastavit na tolik, kolik já potřebuju. No. Ne, to není ono. A proto. Jo. Uj. Ano, se to začne drbat za chvíli. Že vážení, vy musíte pochopit dva faktory, jo. Když streamujete, tak to nemůžete mít nahypovaný. Jak byste chtěli. Nic neletí. Ježišmarja. Máme deefovat, vole. No ne, vypadá jako špatný mod, no. To já radši vykrvácím. Tak, deploy. Upravit. Karabina. Můžu si ji upravit nějak. Ježišmarja, tady nic pořádného nemám. Tohle třeba bude lepší, jo? Možná.
Takže teammate. No, on to tam má podobný, no. Když to nevypadá, jako kdybych si tam něco vyměnil. Vypadá stejně do řitě. Umřel. Tady nikdo není, já vždycky, když přijdu, tak tu nikdo není. A když tu má někdo bejt, tak tu nikdo prostě není. Tamhle taky spadnu. Nažer se, vem si molotov. To neříkám, že mě to jako nebaví. My vás nikdo prostě nezvedne. Vy tu máte králíčka Bobíka v kapse, nebo co? Že jste každou chvíli někde jinde? Já, Bobík, vole. Tak, já na něj chci spawnout. Ale to nejde. Cože, do prčic? Někoho vidíš, a ne, vole. Nějak krev. Dneska asi moc zpráv nebude, co za takovou dobu. Teda 201, což bylo docela dobrý. Nejsou vozidla. Lutov. A já jdu s tím. Je tohle. Ježišmarja. Oni nám to zabrali. Petlumena, no. Jele. Ježišmarja, teďka... Co je? Neumíš skákat, frajo? Stay calm. I got you. I'll patch you, chum. Tak. Já dostanu na prdel zase, že jo. No. Chráň a zabij, mediku. Ježišman. Kde se to tady schazujou? Vypadni, ale... Já hořím. Mě nikdo nezvedne, že jo? Prčit, to je jenom na jeden zátah. No. Já jsem ho tam viděl, už ho tam nevidím, já jsem v prdeli, jo, tamhle je. Tyhle, ta postavička vpravo. Já vás zvedat nebudu, to tady nejsem.
Krasecký letadla, ale. Tam snad ani nedoletí, ne, ty vole. Na tečku. Jo, tak sakuj. Počkej, on mě prostřelil přes trubku do země. Bože. To je nasraný. Dobře, jdem sem. Aspoň vemte to dělo, jako. To je někdo zatím, nebo je to automatický automat? Automatický hovno. Tady jsem házel granát, ne? No, dobrý den. Most of our cannons remain operational, and Jerry will have to step gingerly as he advances. But advance he will, and when he arrives here tomorrow, we shall bloody his nose yet again. Ready yourself. Nedostal žádný bonus za tento den. Vynikající. Babun, babun. Takže zastav a nepřežiješ. Jo, pokud jste viděli Rychle a zběsile, tak už to Rychle a zběsile nebude, budete zklamáni. Ale film je dobrý. Ten poslední. We brought our surviving guns to bear on Jerry. Our intermittent fire has thinned their ranks and sapped their strength. Now they face our defense. Dobrý, prostě dobrý, kámo. Deploy. Co to je? To je rozbitý dělo, vážení. Ty kráso, co to máš za nástavbu? OK. Tak už můžem. Jedu na koni, to není kůň, ty vole. Tam nějaký děcko, OK. Už můžem. Prostě na co se čeká, ty vole. Ach jo. A už můžem. Okay. Braňte to. To je super. Tichý. No tam viděl, vole. Josh? Dělej. Jdem do toho, ať to stojí za to, ty vole. Ježíš, vlez do toho. Vlez! No. Počem tady mám. My to bombardujeme normálně, jakože... To nevím teda. Vypadni ale aspoň. Už běžím, moži, už běžím, byl jsem na svačině. Tak a mě sundali z letadlem, nebo co?
Rád bych vám předvedl krásnou hru, ale nějak se nedaří prostě. Ale tady asi nic neuvidím, možná tak kulový hovno. Viděli jste někdy kulový hovno? To je zakulacený hovno prostě. Že mi tam nejsou ani. Jdu si pro tebe. On sleze dolů. Super, proč ne? Já chtěl být nahoře, ale vole. Tak, kde je ten nákladák? On už je zas mrtvej. Tady se neumírá, vážení, tady se vůbec neumírá. Nic. A žer se, vem si to. Ty vole, tak... Mám tady honit po celý mapě, abych ti dal... Nedám. Dobře. Fajga. Teďka jet. Ne, bez Martina a těch ostatních je to dobrá. Tady nemám žádnou podporu, jako. Co to tady máš? A co tam čumíš, ty vole? Nic nevidím, nikoho nevidím. Je radši kempí. Posera jeden. Ahoj, Jolku. Pojď. Já ho stihnu zvednout. Kuček. Musím taky někoho vidět, že jo? Lehni! Tak, přesně. Šalalí, šalalí. Chtěl bych náboje. Tak si trhni. Počkej, deploy. Legouby. Ten. Je dobrý. Já na to nemám co dát pořádně. Brána most. Já potřebuji být nahoře, ale ne dole. Přeběhnu mušku, jo, muško. Tak a teďka na kterou stranu? Jo, víš, jo. Zkus ty sračory. Když tam je ještě tank, to je vynikající. Kdybych věděl, že jich tam tolik je, tyhle, to by byl multikill, oni by uhořeli. Nebo spíš méďaky, jo. Zase ty. Okay, no. Tak oni tam jsou, že jo. Dobrý, aspoň asist. Potřebuji k pacientovi. Zvednu tě tady. Ne! Sorry, kámo. Bylo málem, že ne. Jo, nemají za co.
Tam na to se neptám. Proč pořád lezeš dolů? Tady všichni šouraj, jak šourci. Tip. A? Odkáď. Vážení, já nevím, mě to dneska prostě nejde. Mám tu 8. Mám aspoň nějaký základ. Fakt nikoho nevidím, já jsem snad slepej. Není ona, ne, ty vole. Já jsem si vzal jinou. Bože. Co? Jo? To si nevzal to, co jsem chtěl. To není fér, tohle. Pod mostem je mi nejlépe. Krása. Zas budou čučet, že tam někde jsou. Ne? Bože. To je jako já si připadám jak ve Fmoru. Jo. Díkám, ale já je nevidím. Fakt vidím úplně šíleně houby. Šílený houby máme rádi, když se má sernodí, nejsou tu kamarádi, bože. Co to bylo? Pojď. Všichni mě vidějí. Je včera. Ty budou zase v tom bunkru, ne? Já mám jenom knife. Knife. Chci zasáhnout aspoň mouchu do očí, ty vole. Jo, zdůř, Greene, díky. To prostě nejde. Ale další cíl ztráce. No. Je hezký, že se spawnul za tebou, ale vidím úplně kulový. Nikdo teďka není, ty vole. Jo, tamhle proběh. To je dobrý. Počkej, kde řveš, jo, sorry. Easy there, I'll patch you. Medic umřel. Medic už není doma. Nikdo není.
Nic, jo. Přes ten strom je fakt vidět, jo. Vidíš, a nikoho nevidím. Jdu do řití. To otevř, ne? Bože. To neříkám, že mě to nebaví, ale... Už zatím nikoho nemůžu najít a na to šli kuchat. To bych tady nějakou help, no. Jo, ne, tady si nelehej. Kurňa. Kuč. Co? Utkáč, ty vole. To je tamhle zase. Mašinstroj. Jo, to je úplně super. Když chcete zaskoupovat. Nikdo tu není. A hlavně zeč tu je. Ježišmarja, tak co? Okay. To není můj, to je můj. O mediky, tady není medik, vole. Jau! Nejdi. Tečko. Já fakt nikoho nevidím, já jsem snad... Tady. Dneska určitě. Nebo běhám na blbou stranu, nebo oni se spawnujou za mnou, nechápu. Zabil jeden, pojď! Idiots. No. Já to nedám. Aspoň mám navýšení ty zbraně. Já to nedám skoupu, vidím kulovi. No. Tak. Data granáty. To bych musel dát takhle. Pacifista. Jo, jsem pacifista se zbraní, ano. Jo, tady to je. Ne? Ne. OK. Místo nožů. Smoke nechci. Tak aspoň granát. Hej, bouchá mi to prdele, vadí to? To nechci. My jsou vždycky tam, kde já jsem, a pak si tam nikdo není. OK. Co to je dobrý jako? Enemies! Zasraný letadlo. Špinavý jedno. Tady mě nikdo nezvedne. Oj. Tam byl jeden. Já jsem ho věděl. Ne, to byl náš.
Můžu tady buildit. Nechte mi zeď. Co dělá prdel. Ty krásu. Tolik mrtvej. Já jsem to schytal taky, ok. To je bez komentáře. Vypadni aspoň, já to můžu zvednout. Tak co to je? Právě jsme přistáli na nejlepším postě, kde to mohlo být. To nevidíme. Medic umřel, chápeš to? Jak mě může vidět? Tam má Volhek, tyhle mlhu, nebo co? Dobře. A oni mě. Jo, oni už tady jedou s tankem? No, skip. Je to z toho nějaký BFK utahaný. No. Snad lehen. Což? Dík, kámo. Držíš to jako flašu po nočním pařbě, ale... Není být lepší v letadle, kdyby neměli ovrácený, invertovaný ovládání, ty vole. Tam nikoho nevidím, jako. Tady všichni krčej. Co? To mě to zasáhlo do řitě. Ne, já jdu z tohohle mostu pryč. To zkusím obejít. Mám aspoň něco uvidím. Mě nechtěj pustit. Já nemám granát, nic nevidím. Tam jeden běhne, všichni se na něj soustředí, to je dobrý, ne? OK, teďka nevím na jakou stranu, tam. Já chci dovnitř! Ale sám. OK, to jedeš na blbou stranu, ženská. A to nestřílí jako. Ano, by to. A nevidím jako. Dělej!
Vystřel, ne, ty vole. Co já, čím já vystřelím jako? Tam jedeš zase. Tam je tank, tak pojď. No, oni mají asi utíct z mostu. Jo, my jedeme sem na ten waypoint. Ty jako vystoupíš, nebo? Co to je dobrý? Aha, já střílím. Já myslel, že mám dělo. Tak, zapokropím. Co? Už snad nikdo není, ne? Bombardér. Vážení, smrt je zábavná věc. My letadla nemáme, to není kec. No. Takže. Proč ne? Jsem chtěl střílet. Díky, Joši. Po něm musím běžet znova. Teď tam k tomu nemůžu, jo. Bu. Hej, co tady děláš? A víš? A tak jak si taky postavit? Ty to nejde? Tamhle to jde. Základ. Musíte takhle tam běhnout. A já tam nesmím. A bude všechno OK. Cílíš na naše, vole. Dobrý respawn, jo? Ježiš, já jsem 3 kilometry daleko. Tak, půjde to celý otočit. Tak houby. Zkoušíme zničitelnost prostředí. Velice špatná. Jenom zabíraj Bčko. A Ačko. Vezmu si to, no.
Kurňa! Zase vypadává zvuk. Jo, tak já hraju potichu, jo. Ano, dokončete to, ano. Proč ne? Ale si po ten nákladák. Není dobrá volba. Vem si to! Já nemám hlad. Jsem musel zalíst? Bože. Ne? Jo, tady člověk fakt musí někdy pohledat. Co to mám za mužku už? Vylez. Co? Jsi posral, jo? VZ1. Michael Jackson. Já chcípnu na to, že to tady bombarduje. Já žiju! Já žiju. OK. Takže jo, jdu běhat Bčko, snad budu mít konečně už trošku štěstí, je to hrozný. Ani jednou nepadla ta sněžná, ale to už je vlastně jedno, že jo. Hele, já žiju. Nažer se. Víte co, já na tohle hlavu, já vím, že nedostanu nic. Už je stejně 3/4. A... Ano, odemkni CD-ku. Díky moc, že jste tady byli. Že jste koukli na Dauntless, že jste koukali i někteří z vás na Battlefield 5, co tam ještě bylo. No a plus Beyond Souls, jo, prostě 2 duše. Díky moc. A zase někdy. A zdůř.